No, jsme tady. Dámy a pánové, tak vás tady vítáme. Já se teda předně hnedka omlouvám těm, kdo jsou na streamu, v záznamu to už nebude, jak i ta písnička zprostá, jak jsem vybíral písničky, co nebudou zprostý, tak tohle je taky zprostá. Jo, je to tak. Takže, um, vítáme vás na našem dalším streamu, středečním streamu, kde diskutujeme o problémech o problémech. A dnes jsme si vybrali náhled na chersonskou operaci a minule nám bylo řečeno, že nikdo moc neví, kdo jsme. Takže bychom mohli začít představování. Ahoj, já jsem doktor. A jsem doktor. E, tady u mě na levé straně je Zdenda. Ahoj Zendo. Čau, na pravé. Podle toho. To je ale věčný problém. Tady je Zdeněk. Ahoj, já jsem Zdeněk. A jsem Zdeněk. Pode mnou je Adam a je alkoholik. Já, já jsem Adam a jsem alkoholik. A zbývá tady takhle kříže, zbývá Pavel. Ahoj, já jsem Pavel. Tak, myslím, že Pavel. Pavel, ne Petr. Petr nebo Pavel. Takže tak, uh, takže kdybyste potřebovali nějakým způsobem, způsobem nás přímo oslovovat, titulovat, tak můžete, již můžete. A kloktat ovar, přesně tak, jak říkáš. Takže tak, hezký večer, samozřejmě zdravím všechny ostatní, naše klasické, klasické jako je Vojko, Greg, Kalak, Murus, Blumovodík, Jacob a Alesofin, hezký večer. A Jokeman rovnou takhle píše, rovnou takhle z fleku píše přeji krásný večer, mohli byste prosím ztratit i slovíčko za nové české zakázky pro Azii. Jde prý snad o všechno možné, zbraně vyráběné českými firmami a že to čet na military CZ. Asi můžeme nějakým způsobem zkusit něco říct, ale my o to víme vlastně úplnou tušku. Já myslím, že to samý co Military po Portal. Ale můžeme že byli... si tu přečíst Military portál. Přesně tak. Ne, víme něco málo, ale asi toho nebude dost na to, aby je to, tak, je to tak za odpovídání. No. A samozřejmě, uh, jinak ahoj, a uh, Ronalion. Uh, jinak díku, ano, já jsem, já jsem, pardon, já jsem řekl, že jsem doktor. Já jsem Honzík, takzvaně, A jsme tak mi všichni říkali, uh, když jsme byli na cestě a product říká, placement. Můžete si začít Honzíkovou cestu, kterou máme na našem, na našem webu valka.online. A jinak další věc, všichni mají tady děti, takže se nelekejte, že tady budou chodit děti sem a tam. Protože prostě... tátové hlídají a baví se o válce. Prostě, je to tak. Tak jak to... Bůh chtěl. to bůh nevím, ale určitě. So, nicméně, dnešní, dnešní vlastně téma je náhled na chersonskou operaci. Je to z toho důvodu, že za prvý stále ona přišla. Byla, vyšuměla. A ve své době, to byl podzim, pokud se nemělím. My jsme byli s na Lupě, v té době, kdy to vlastně se vyklízelo. A šílený skazky všude běhaly, jakým způsobem, co to je, jak to je, proč to je. Takže bychom se o tom mohli pobavit, protože nejvíc vlastně houxová teze, verze, jak to říct, bylo to, že pokud se vzpomínám dobře, pájo, tak nám to tvrdili, že to je tak, že se Turci dohodli s Američanama, že se dohodnou s Rusama Ukrajinci tím, že vyklidí Herson. No, bylo to takový to... jako docela dost složitý gest dobrý vůle. <laughs> a Šlo a... to přes mnoho prostředníků a samozřejmě to, to krásně tak... vyšlo a bylo to... Bylo to super a nauč... Rusové se naučili stahovat a tak. Takže... Vlastně jsme potom zjistili nějakým způsobem, nebo já jsem hlavně zjistil, když jsem se pak bavil na frontě přímo s lidma, co tam byli, protože 128. byla na hrotu v té době. Nebo jedna z mnoha hrotů. A oni měli úplně jiný náhled na situaci. <laughs> Takže si myslím, že má teda smysl se pobavit o tom, jak to vypadalo, jak to vlastně probíhalo a jak my teďkonc tady, my čtyři, máme úplně jiný názor, než drtivá většina lidí v té době a možná i poté a Ale zkusíme jste, si to nějakým způsobem jste, prosvištět, ne. aby jsme nějakým způsobem měli... Co? Že říkám, přes, ještě do nedávna. Vlastně ještě do nedávna. Ano. Přes, tak. Mysleli jsme si to, co mnozí ostatní ještě, než tam Honza jel. Tak a mě to prostě zajímalo, tak jsem se zeptal, dostal jsem odpovědi, které mě překvapily a my si to pak teď rozebereme. Můžeme vlastně de facto do toho klidně skočit anebo. nebo a nebo se můžeme klidně ještě pobavit třeba nějakou první, půl hodinku. Co se stalo během posledního týdne závažného? A nebo jakoby uh, o toho všeho. My jsme se bavili, že bychom nějakým způsobem to udělali tak, že bychom vždycky udělali nějaké schrnutí toho těch sedmi dnů. Máme na to kluci konc nebo to necháme až příště? příště? No, yeah. jsme si to mohli připravit, ale tak jako nej, takhle nejzásadnější, věci, ty mě do, do toho velice, rych, velice, rychle se staly v podstatě dvě z mýho pohledu. To je Bachmut, který, se kterým to vypadá po včerejší ruský ofenzíve poměrně dost jako nepěkně. A potom je záporoží, kde se možná rozjíždí, až, ač je to teda špatně řečeno, kde se možná rozjíždí ta slavná ukrajinská protiofenzíva s tím, že si počkáme ještě tak měsíc, měsíc a půl na to, než se rozjede do opravdy, ale už to tam, už, už, to má všechny jakoby znaky předchozích ukrajinských ofenzív s tím, že to hlavní přijde za měsíc a půl, možná dva. Takže to jsou asi tak dva, dva nejzásadnější věci, které jsem viděl tady ten týden já, jestli jako chcete ještě něco, ale příště bychom si to mohli udělat jako trošku potom. Asi mohli, já bych teda určitě nějakým způsobem jenom chtěl říct, že uh, jedna z věcí, co teď se, jakoby, se hodně peče, nebo nějakým způsobem plní éter. Je to, je to chersonský vylodění. Vylodění v chersonské oblasti. My se k němu asi nebudeme úplně vyjadřovat, co se tam děje. Ale samozřejmě možností je hodně, ať takže to myslí vážně, což, si, což asi možná i jo. A nebo tím, že je to nějaký průzkum bojem, nebo tím, že je to úplně operace, která má jenom Rusy rozhodit, aby prostě to samé jako vlastně bylo u Charkova, tak nějakým stylem prostě je to má rozhodit a tu dát to silné, v silnou obranu tam, kde by měla být, nebo kde ji očekávají, aby nebyla tak silná. Eh, takže tak, takže to asi v blízkých dobách, v blízkých dnech zjistíme, jak to, jak to bude s tím těprem, protože to překročení to, té levé strany je, je to zvláštní, asi bych, asi bych si, nemyslím si, že to bude zase nějaká taková velká zásadní věc, to samé vlastně si pamatuju, že se řešilo, když byla ta kosa, ne, dole, tak se taky řešilo, mm -hmm. že je vylodění na kose a ono to ne, tak nebylo. Ale tak jako tady to je reálný, oproti kose, kosa fakt nebyla. Jo, jo, vlastně, ale... Kosa vypadala, že je fakt jako fabulace, že jo? Mm, mm, ano, mm. ano, tam se jenom takhle, tam se jenom střílelo dělostřelectvem a hodně se odkolo toho mluvilo, tady jsou opravdu výsadky jako diverzních skupin a ne úplně malých. Ale tak, tak. Takhle, ale prostě nik... Není to, jak říkal Honza, ne, nebude to asi nic víc než nějaká diverzní akce, spíš na odlákání pozornosti. Rozhodně z toho nebude žádný předmostí velký na druhé straně. Pokud tak to přezomu... Rusové neposerou. Přesně tak. Tady ano, tady tak to Oni jako asi... Ukrajinci budou mít ty samé problémy, co Rusové, že jo? Přesně, no, přesně tak, tak, tak. tak. Jo, Pamatujeme na Severní Doněc, to se nepovedlo Rusům moc. Já myslím spíš jako logisticky, ale... Jasně, tak logisticky no. určitě, logisticky určitě, i když si teda myslím, že třeba Ukrajinci mají jakoby na jejich složení armády si myslím, že je určitě jakoby připravenější na, ome, na jakoby omezený jak to říct, na boje s omezeným materiálem. No jo, to ty jednotky tam stejně musíš. jasně. jasně když jasně, máš jasně. jednotky, které překračují řeku, tak je to vždycky problém. Ale je vidět, že to dokážou pře, překročit tak, aby jako nějakým způsobem byly zajímavý, nebo aby nějakým způsobem prostě jako dělali nějaký i útoky, nebo nějaké funkční diverzní skupiny, než třeba prostě severní doněc, který byl špatný prostě. Já, já jenom tady k tomu ještě, ještě dodám. Jedna z těch důležitých věcí tady na tom, ta druhá, jako ta, ta východní část toho Dněpru, tak tam se Rusové stály už před několika měsíci, takže tam v podstatě Rusové maximálně tak patrolují. Proto to mají tam Ukrajinci vodost jakoby lehčí, že tam můžou poslat tu skupinku. A nikdo je tam, tam je město Olešníky, a vlastně to město Olešové ne, nehlídají. Nebo ano, jak říkáš správně. Každopádně je, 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 je jasný, je jasný to, že když se jestli si pamatujete na takové ty krásné zákopy u řeky, tak to je ono. Ty jsou tam platný. Teda. Ty tam jsou platný se zatopili, no, tak se stáhli zase o kousek dál. Jasně. Uh, tadyhle píše Kalak, hlavně pokud se ti na druhém břehu vyludují vojáci a ty nemáš snahu je zahnat zpět, tak máš dost velký problém. Nenutně, protože ty vojáci tam reálně oni mají sebou, oni mají sebou naprosto minimální výbavu, že jo? pokud se tam vyluďují prostě v relativně malý lodičce tak oni, oni, tam jako, pokud to nebude speciální jednotka, která by se tam ale nezakopávala, to znamená, že ta by, ta by přešla, přešla by řeku a zmizela by v tom, tak, tak problém nemáš, jo. Taky Takže celkově jsem to, prostě... Myslím, že úplně ne. Taky, taky si myslím, hlavně jde o to, že uh, na nějakou reálnou ofenzívu na druhé straně řeky potřebuješ tanky a tanky tam prostě nemají, takže jako je otázka. Rusové se mohli prostě rozhodnout, hele, nestojí nám to za to hlídat, protože to budeme hlídat 10 kilometrů víc na východ, kde to má smysl. Je to tak... Ať si to vezmou, tam jsou píseční duny a jsou tam bažiny, takže jako to je takový jako blbý prostředí pro jakoukoliv ofenzívu nebo i pro obranu. No, co si je, to tak, je, to tak, jedna, teda, jedna, z dalších věcí, co třeba je určitě, je určitě vidět, tak je to, že dneska vlastně dneska proběhly další výměny zájců, který probíhají na nějaký měsíční bázi, víceméně. A je teda jedna z velkých věcí, co se, dnes, co se de facto ne dneska stala, ale je to, je to vlastně tak, je zvláštní, že nebyly nějaký líky předtím, a je to, že Google aktivizoval letecké respektive, respektive satelitní mapy. To no, jsou... Já Monzo, ještě, ještě promiň, uh, ke Google ještě jedna věc. Uh, Google s, za, vlastně schodil mapy, které řešili orbat Ukrajinců. Ne všechny, ale vypadá to, že Google teď spolupracuje s Ukrajincema na udržování obseku. Je teda jako druhá věc, že to moc asi nepomůže, protože že jo, ty mapy byly poměrně známý a jako všichni víme. Ale Google zároveň s tím, co si říkal, tak dneska uh, několika maperům vlastně přestaly fungovat mapy, které se jako ukazovaly, kde jsou zrovna Ukrajinci. Tak. Což prostě je součástí nějakého toho vyhranění, když to řeknu takhle jako vtipně, je to vyhranění korporací k, k nějakému jakoby stavu, Uh, určitě, určitě si vsadím, vsadím se, že nový zákon v Ruské federaci, který samozřejmě není vyvlastnění, to ne, ale je to vyvlastnění, tak určitě jako nějakým způsobem dost, dost korporacím ve světě asi vyřešil jejich dilema, jakým způsobem chtějí mít své esety v Rusku. A tohle to možná bude jeden z těch kroků, že je to vidět. A pak teda samozřejmě třeba pro nás si myslím je to, že konečně se schválila Česko-americká obranná dohoda. To je, aby, aby, aby jsme to rovnou takhle, jako, takhle tady roštípli, jedná se ve výsledku ani ne tak o to, že tady budeme mít základny a budeme tady mít já nevím co. Když to řeknu hodně špatně, jako jenom já, když americký voják narazí auto českýmu Pepíkovi, tak to řeší ta dohoda. Je to prostě jenom to, aby se nějakým způsobem tady bylo schopný fungovat s jinými armádami, potažmo americkou. Ano, jsou nějaké dohody na to, ty to samozřejmě řeší, ale tohle je lepší a je to lepší pro všechny. Takže pokud vám někdo tvrdí, že, máte, že, budou, že budete mít na kopci radar, není to tak. Na to základnu. Maximálně policají. Pane bože, ona stránka nezákladná ještě furt funguje. <laughs> ne, ne. A uh, píšou tady, že angličani obohatili lidstvo ochuzeným uranem. Pane bože. Eh, Já to budu studovat. Absolutně <laughs> mě nepřekvapuje, že tohle stránka je spolu spojená s Českou proti bídě. Nepřekvapuje to. Tak. Jdeme dál. Uh, takže to je vlastně to lensto, co vlastně bychom nějakým způsobem mohli ještě říct. to, že Zelenský volal s Číňanem a Číňan řekl, že to všechno zařídí, to beru prostě. Čínský obchody jsou takový, jaký jsou. velkohubí, barevný, plný vléček a na konci nic. Což samozřejmě pochopili Rusové. Po nějaký době. No. Můžu tě jenom těžit do toho skočit, oni to možná nepochopili. Byl poměrně dost jako takový problém Číňanů s tím, jak byl u Putina, hlavní Xi Jinping, tak, že tam Xi Jinping a Putin urazil, protože čekali Číňani, že se budou rusové chovat stejně, jako se chovají Číňani. To znamená, že tam přijdou s, tím návrhem té smlouvy, řeknou, udělejte to takhle a Rus na to řekne, jasně, uděláme, a pak to třeba neudělá. Ale Putin mu tam rovnou řekl, že to úplně jako není tak, jak bychom si to představovali a to jako v čínské kultuře není úplně slušný. No, tam je lepší jako říct skvělý a potom vyhnít, ale nebudem to dělat. Jo. Takže jo. ani rusové to zatím jako nemají s ním úplně zblad. Je to, je to tak, no. Takže takhle. Uh, pokud ještě bereme v potaz, co se, stalo v nějaký jakoby blízký době, tak je teda Bachmut tam, jak si řekl, uvidíme v blízkých dnech, teď už to fakt jakoby je... Já si nemyslím, že je to na spadnutí. To je velmi... To, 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 říkají všichni už 200 dní. Ne, no, 250, jim, už více jak 250. Jo, no jo, to je pravda. Tak 260, 270 dní možná? Je to tak. Co no. my jsme to minuli, před minulý týden, že 250 dní, 250 jako, takže tak, takže teď se bojuje, jako ještě se bojovalo o sutiny, tak teď se bojuje o víc sutin, nebo ne, nevím, jak to jako dát, víceméně... No, a ty baráky docela držej, teda. Některý jo, no. no. Ale jestli jste viděli fotky toho Mariupolu, tak Bachmut bude vypadat desetkrát hůř, jako ten Mariupol vypadá hrozně. Tak hrozně. jako fotky Stalingradu, všichni známe. No, tam ty baráky <laughs> taky drželi. A tam, <laughs> jasně, Ukám. tam jako tak než... boje, boje o sípku a takhle, že jo, to tam no. taky drželo. Čerstvý, to... updaty, čerstvý updaty z Bachmutu, tak v podstatě jo, v zásadě se dá říct, že Ukrajinci v současné době drží vlastně už jenom v okolí toho, toho technického institutu v Bachmutu, který leží na jeho západě. No. Hmm. Jinak je zbytek, je buď prostě obsazený Rusama a to jsou teďko, teďko, teďko tady vyskočil na mě update. Já, já tady k tomu musím říct, že za poslední den a noc se stáhly obránci natolik, že to skoro vypadá jako ústup. A tím nechci říct, že to je ústup, ale úplně by nás to třeba nepřekvapilo, ač, si, ač neříkáme, že to tak je. Úplně by nás to nepřekvapilo. Teď jsme říkali, že ten ústup z toho Bachmutu by byl asi jako takhle. Odrazu toho, co udělali za těch 270 dní od tak jako asi to mělo nějaký strategický smysl. Nemyslím si, že taktický, ale strategicky asi jo. Minimálně to zabrnkalo brutálně Rusům na nervy. A vyplácali tam strašně moc všeho. Jo, to plus je... De... Ještě, plus ještě... Plus ještě berme ty baráky jako docela důležitou věc, že kdyby se stáhli před dvouma měsícima Ukrajinci, tak mají tekon rusové město, který není rozstřílený. A spá, pa, na zpáte, kdyby ho chtěli Ukrajinci vzít, tak musí bojovat tak, jak bojují ty konrusáci s nima. Když to teď, on pokud tam zůstane zničené město, tak se tam rusáci v něm těžko budou nebo ne, nebude tak výhodný pro ně se v něm bránit. Jo? Takže nějaký smysl to asi mělo. Je otázka, jestli výměna těch životů za to stála, ale to jako nedokážem posoudit. Tak, můžeme teda krásně pokračovat. Takže, um, takže, co teda, co teda jsme řešili? Ty se říkal vlastně shifty o tom Hersonu. Že oni že, že byli, na, že vlastně byli jedna z tím na hrotu, ne? 128 byla, byla, na hrotu, jak podotknu z Denda, tak uh, oni bojovali vlastně přímo jakoby na severu chersonské oblasti, respektive tam, kde se to potom zalomuje do Záporušský a Dněpropetrovský, mám takový dojem. Dněpropetrovská, no. tam je Krivý Rych, ne? Uh, uh, nedaleko. v Ale dobrý, to je jedno. Nicméně ano, tam, tam skutečně 128. tak měla ztráty a ten důvod, uh, proč tam byly takovéhle ztráty a proč Ukrajinci uh, neutočili přímo na, na města, vesnice a tyhle ty různé body, uh, tak je v tom, že měli nedostatek munice, respektive potýkali se s poměrně velkým nedostatkem munice, o kterém mám teď asi řekne něco Honza, na základě toho, co se dozvěděl a při návštěvě Ukrajiny, při návštěvě Vlastně já, 128 vlastně, brigády. já vlastně, když jsme tam když jsme přijeli k, tý, k a celkově, tak uh, <laughs> uh, jsme, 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 k, uh, jsme kid friendly stream, jako, jako máte kids friendly restaurace, kam můžete s dětma, tak na náš stream můžete taky s dětma. Uh, Rodinný podnik, no. Ro, Rodinný podnik. Uh, <laughs> takže tak, když jsem se tam vlastně uh, nějakým způsobem aklimatizoval, tak jsem vlastně uh, se bavil s podpukovníkem, který mi vlastně vysvětloval, protože mi to zajímalo. Mě zajímalo, jaké je... Oni tam byli. To se ptal jinýho, než přímo jednotek, co tam byli. A opravdu, když jsem mu řekl, co si myslí ostatní, jakože to byla nějaká jako dohoda, nějaká, nějaký řízený stahování nebo výměna území, tak doslova nevěřícně se na mě díval a řekl mi, že takhle to opravdu, ale opravdu nebylo. Jejich problém byl v tom, že neměli dost munice, dost střeliva a měli obrovské ztráty. Ztráty jako takový samozřejmě i mrtví, ale hodně na technice. Velký ztráty byly na technice a to je z důvodu, že území bylo strašně zaminovaný. Ale strašně zaminovaný. Takže Jestli oni čtyři dny dávali dokupy nějaký posily, nějaký logistický uzle a věci a čtyři dny odminovávali vůbec to okolí, to musel být strašně to musel být strašně zaminovaný. Takže vlastně to, co si všichni mysleli, že je to nějaká dohoda z hůry dána, prostě nějaký zákulisní New World Order si řekl, tak ty konstaty půjdu zpátky. Nic z toho to nebylo. Jedna z věcí třeba taky byla ta, že pokud si vzpomínáte, tak v Hersonu bouchla, bouchl ten, bouchl tam most, ještě než Rusové byli schopni se tam kompletně stáhnout. A to jsem se taky ptal. A, oni, a Ukrajinci to nebyli. Ten most bouchnul Rusům omylem. Všechny mosty jsou nějakým způsobem zaminovaný. Když třeba jste na Ukrajině, tak tam u každého mostu prostě jsou vojáci. Je to z toho důvodu, že jsou ty mosty zaměnovaný. A dle všeho Rusové mají ty mosty taky zaminovaný, ale asi nějaký zkrát nebo co, a ten most byl odpálený vlastně z toho důvodu. Takže... Já to... jenom uh -huh. můžu tady do toho skočit, stejná situace se stala Ukrajincům, teďkon u Bachmutu, u Chromového, kde no. měli podminovaný most a Rusáci jim do toho prdli granát a celý to vybuchlo. Je to, Takže... opravdu je to velmi běžné, je to velmi běžné, stává se to velmi často. Protože ty výbušniny nějakým způsobem jsou takové, jaké jsou. A vy... E, samozřejmě jsou nějak řízený, nějakým způsobem tam jsou rozdětky, jsou tam, jsou tam pojistky, ale když vám prostě vedle bouchne raketa, tak to prostě bouchne. Tak jako je, no. Takže ten most, ten, ten most co tam vyhodili vzduchu, že pak všichni museli doslova přeplavávat břehy, a hledali každý nějakou, nějakou pramici, pokud si dostanou na druhou stranu, tak to opravdu jako by nebylo plánovaný. To nebyl velký plán Šojgua uh, a nebo koho, kdo, kdo v té době vůbec velel, v Hersona vlastně nevím. Tam se střídají, jako, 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 ruský velitelé se střídají, střídají víc krát, než naši ministři zdravotnictví během covidu. Um, Takže... Tam byl tenkrát, dej mě vteřinku, já ti to hned povím, tam byl Surovikin. Jo. Řizný, syrský řezník? Ano. Ten, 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 který měl, ten, který měl ty Ukrajince finálně potopit, že? jak všechny kanály, když tam tenkrát přišel. No, nestalo se tak. Nestalo se tak, neto, hmm. nepotopili ani prd. Uh, takže ta operace celkově jakoby z ukrajinského pohledu nebyla ideální. Nebyla ideální i z pohledu jakoby, jakého velení a určitě, a určitě nebyla ideální z pohledu vojáků. Eh, ten, ten narrativ, že se tam někdo nějakým způsobem dohodl, eh, velmi, už to, vlastně si myslím, že už i to nás mělo nějakým způsobem varovat. Protože ten narrativ, že se tam někdo dohodl, eh, vlastně nejvíc, nejvíc vlastně řval z nějaký jakoby dezinfo scény. Když se podíváme na to zpětně, jo, nechci říct, že teď konce, jako, ty, ano, teď jsme, pobyte, jsme všichni generálové, jo, ale zpětně když jsem se na to díval, tak prostě všichni to vyřvávali a je, je zvláštní, že nám to vlastně přišlo jako docela záchvěv logiky, že by to jako asi i tak mohlo být. A ono to fakt tak nebylo. Jo? Ty Ukrajinci opravdu, oni opravdu myslí tu válku sakra vážně. A s Rusama se nebudou o ničem bavit. A jenom já tady tomu doplním ono, my jsme si tehdy, co si já pamatuju, tak my jsme jako nevěřili tady těm věcem ohledně toho, že to domluvila Amerika, ale my jsme si říkali, že nejspíš tam mezi sebou jako ty, ty, nejvyšší, co tam mezi sebou fakt válčí, jako na tom místě, se nějakým způsobem dohodli. A je ještě jako důvod, proč tomu tehdy bylo jako tak nějak jako trochu možnější věřit, bylo to, že v podstatě, dneska už víme, že čím to asi je, že jo, ale ani Ukrajinci, ani, ani Rusové v podstatě nejsou schopní dotáhnout dokonce obklíčení nebo podobnou věc, což se ukázalo, první věc už byla vlastně ještě před Hersonem, do, před dokončením Hersonu, byla charkovská ofenziva, kdy tam se mluvilo o pěti tisících Rusech v kotli a podobný a není, nebylo z toho vůbec nic. A už tehdy to právě docela dost lidí jako v tom, že ty tak tam jako neustále říkáte, jak máte 5000 rusů v obklíčených a pak z toho není prostě 150 chlapů zatknutých, tak jako nedomluvili jste se. A pak najednou přišel Herson úplně to samý. No dneska už jako vidíme v tom ten patent, to, to, to jako že prostě hold na to nemají sílu ani jedna ani druhá strana. Ale no, to už bylo vědět i u Kieva, že tam taky mm -hmm. taky rusové no, obklíčili, no. že jo? A, a pak naopak Ukrajinci zase obklíčili je a nikdy nikdy prostě z těch těch kapes ty kotle prostě nebyly. Nikdy to nebylo dotažené do konce. No. Přesně. U to byla, že 86. gardová výsadková divize ruská měla být skoro zničená, protože jí měli v skoro celou a normálně se stála. Takže... Jenže to je ono, jo. Prostě my jsme už o tom vlastně psali kdysi dávno, teď vlastně o tom můžeme i mluvit, můžeme to opakovat častěji. proč ne? Je to opakování matka zrost. V dnešní době je prakticky nemožné udělat kotel. Prakticky nemožné. Já, jako, jako, ano, jsou možné některé fakt nešťastné věci v rámci uh, útočníka nebo v Může se stát hodně chyb, ale vzhledem k tomu, jaký, jaký je nasazení mechanizace na území, jak, jak, je to území velký, jak ty uh, celky celkově na obrovským ta, ta, ty, ty manipuly, um, parojný slovo, já jsem dokonce. konc Je to, ty jsou relativně malý, že ho, mají málo lidí na to obklíčení. Tak, tak mají málo lidí na ale hlavně mají tam velký území a manipulují prostě, už slovo, a to je jedno, prostě, děkuji, uh, tak fungují na, velký, na velký na, na, na velkým prostředí. Takže ono, ono celkově je to, za první to jsou, já bych to teda nepřijmenal k šachům, já bych to přijmenal třeba, nevím, k dámě, protože oni tam fakt lítají sem a tam a ty jednotky díky té mechanizace, díky tomu, že my Ukrajinců, nebo Západ velmi, a armáda ukrajinská má hodně drobných aut, pick-upů, dodávek, všechno možné. Myslím, že všechny Berlinga si koupili z celé Evropy, jako. Jo, a, a, tak, i ty, ty hnusné auta, které vypadají jak Bradavice, nech se jmenují. Multiply. Multiply, přesně tak. <laughs> Takže těch jsem tam měl mimochodem hodně, jako. A, a celkově za to prostě to jsou, jenže to jsou auta, který nějakým způsobem dokážete tam nad vojáky, máte strašně rychlý mobilní fartýmy, nebo i čety. dvě, tři auta a prostě máte, máte četu, která je strašně rychle mobilní. Takže udělat nějaký kotel, nějakým způsobem, jako bylo dřív, jako byly, já nevím, děmianský kapsy, nebo já nevím, jak, jak to bylo za druhý války celkově. To prostě, to, to je, je Za prvý nemáte frontu, která, kde se hýbou miliony vojáků kde se prostě může stát, že nějakým způsobem se vám opravdu jako informačně se zaseknete na místě a jste obklíčený. Vzhledem tomu, že každý voják, jak ruský, tak ukrajinský má telefon. Jo, ty, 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 věci jsou rychlý. A když, je člověk na štábu, tak tam vlastně zvoní jenom, jenom mobily. Každý tam má jinou písničku a, a takhle oni fungujou Prostě. Jak, jako když se, podíváte, když se podíváte na logistický centrum, když se podíváte kamkoliv, třeba jak to funguje v Alzeu a tak dále, tak prostě tam všichni fungují na telefonech. Jak, jasně, mají vysílačky, jasně mají šifrování, ale prostě ta logistika a ty ostatní věci tak fungují na, na mobilních telefonech, na v obyčejných SIM kartách, jako máme všichni. A to je strašně, strašně rychlý prostředí proto, abych já jako nepřítel nebo nějaký jako obklíčovatel udělal to, že udělám nějaký věčko, ještě to musím uzavřít, musím uzavřít křídla, to prostě to, to, to není reální, jo, to, to není jako hírcov of Iron, prostě, když dám kotle. A hlavně mají strašně málo Rus. lidí, jak rusové, tak vlastně přesně, Ukrajinci. Přesně. To jo, jsem to chtěl stavný. zdůraznit. To jsem chtěl taky zdůraznit, že prostě jako dřív se dělali, pokud byl kotel, tak byl poměr třeba jedna ku čtyřem. Tady je velice těžký udělat, jako takhle, tady je, pokud je v kot, má být v kotli pět tisíc vojáků, pak je jedna ku čtyřem znamená, tyjo, desetina celý armády. A to si nedo... prostě si to nemůžu dovolit. Ano. Další věc je to, že si, samozřejmě Ukrajinci mají mobilizaci, já nevím, jestli mají to sedmý, osmý kolo, já nevím, jak, jak to oni mají. Jaký, tam, jaký, teď tam mají ročníky. Ale jedná se o to, že oni vlastně teď jsou dle jako nějakých těch počtů, tak jsou na 80% Rusů přímo i ty líky americký mluvili o 70% před měsícem. A mezi tím, jako že teď jako mezi náma vytvářejí v průběhu toho, té doby vytvářejí 18, 19, možná už dneska je to 23 nových brigád, to je obrovská síla. Je to, to, je to tak, je to tak, když si vlastně vezmeme, že jeden, že každý, skoro každý stát, i my, i my, teď v těch vlastně smlouvách, tak tam máme, že budeme cvičit 4000 vojáků, skoro každý stát to má 4000 minimálně. Tím pádem oni to berou jako, že brigad. Předtím do toho skočíte, to 80% všech ruských vojáků, jako celý armády, těch 800 tisíc. Uh, tak na, na, mlu Mluví o těch, manev o těch bojových jednotkách. To znamená, ty pci, co, co drží pušky. Jako nikdo nebere prostě nějaký strategický. Jo, Rusáci mají až já nevím, milion, milion lidí v armádě. Jo, jo, Ale, jo oni mají. Víc, jako, takhle rusové, pra prakticky nejdražší ruská složka, tak jsou uh, strategické síly a tam ale prostě musíš mít nějaký mačkače čudlíků hypoteticky za to, jako tam musí jo, být chůr. Ale uh, problém ale reálně... ten je on naplnit, že jo, takže... No jasně, no, jasně ještě jim dá všem pušku, ale jako reálně mají třeba 300 tisíc, v tuto chvíli třeba 300 tisíc vojáků s puškama, kteří jsou fakt reálně prostě schopní bojovat a Ukrajinci mají cca 80% dneska no. už toho, co, co měli. Když to začínalo, tak to taky, ale ty, ten poměr sil se až tak moc nemění. Teď se trošku zlepšuje zase u Ukrajinců. Rusáci provedou další kolo uh, mobilizace a zase se to zhorší. Je to tak? Ono jako uh, teď je to, je to nepopulární názor, doktorův nepopulární názor. Uh, my samozřejmě jako se snažíme to psát, ty analýzy, tak, jak jsou. To je pravda. Taky se snažíme nějakým způsobem jako uh, jít. Ne, nebojíme se poukázat i na ukrajinské chyby to si myslím, že stoprocentně se nebojíme ukázat, kde to, to Ukrajinci prostě nezvládli. Ale jakoby z morálního, z morálního hlediska jakoby samozřejmě straníme obránci. To tak prostě je. To je prostě morální stanovisko naše je takový, že prostě obránce má to morální právo být ten favorit jakoby v tomhle tom. Ale je tam pravda v té, že Rusů je opravdu hodně. Rusů je opravdu hodně a ačkoliv ruská ekonomika zmírá, tak prostě v tom výsledku ty mobilizační, ty mobilizační vlny, které se tam berou a berou se z těch východních moderními technologiemi, bí, bílými technologiemi ne, nepolíbených eh, národů a ne, nepolíbených jakoby, republik, kde prostě nejsou za tolik ledničky a za tak tolik tam nejsou spachovací záchody tak eh, tam ta změna toho života a tam ta změna nějakého toho jakoby jejich jakoby sociálního, kulturního vyžití, nedej bože, že prostě jako nebudou mít ve svém, ve svém tesku nějaké věci, oni tam teska nemají, takže tam to je minimální, takže to jsou, proto vlastně je ta cílená mobilizace, protože tohle to je cílená mobilizace, myslím, že možná úplně první historie Rusové takhle udělali cílenou mobilizaci na, jak to říct, Dobrý, je, to je starý, starý jak lidstvo samo. Ne, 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 pošleští, ne, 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 Problém. Pošleští, ne, ne, když to, ne, ne tak, ne, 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 Já když to, já to samozřejmě takhle ano, ale já když to jako třeba vezmu s čičenskou válkou, tak čečenská válka byla problém, protože tam se mobilizovali všichni. A ne, jo? Ale jo, a to je Afgán, to je Afgán, no to je Afgán, ne, Afgán. No, to, to byl jeden z těch problémů. Ano, to byl jeden z těch problémů Sovětského svazu ono je to vlastně strašně jednoduchý jako jo. logicky i logicky když se nad tím zamyslíš, tak bojovat do války za peníze bude kdo? Bude člověk, který nemá tak dobré ekonomické podmínky jako uh, lidi v Petrohradu nebo v Moskvě ano, ano. Jo. ono to neznamená ono to neznamená nutně, že ta, že ta mobilizace je nějakým způsobem mířená proti těmhle lidem ale z hlediska ekonomického nebo socioekonomického tak tam prostě půjdou lidi, kteří, to potřebují Jo, který potřebují zajistit tu rodinu, a který tam potřebují posílat nějaký na, na ten daný region vlastně ano, nadprůměrný Ano, příjem. Mě, já, já, se, já, jsem se špatně... chlíp, já jsem se špatně. Jsem Já jsem se špatně já že Ale myslím, že jakoby není úplně ono, protože uh, my se bavíme spíš o těch kontraktorech a dobrovolníkách. Tak. A mobilizovaní jsou jakoby prostě na tvrdo, že, že jim přijde tak. prostě povolávací to rozkaz. Jo, to ale, ale takhle, berte je to ještě tak, že kdo, kdo, nejvíc umírá, kdo se dostane nejvíc na fronto. Jsou to ty dobrovolníci, ty prostě, kteří mají kontrakt. Uh, zároveň je to, ale i mobi, mobíci jsou prostě tam, tam jim dávají na výběr. Chceš podepsat, že půjdeš rovnou, nebudeš mít třeba takový výcvik, ale dostaneš 200 tisíc rublů. A lidi to podepíšou. No, a pak umřou prostě někde v zákupu u Bachmutu jo, nebo něco takového. Já, já, já jsem já jsem, myslel, fakt, že já, to, jsem říkal, já, jsem, si špatně tak... vyjádřil. Já, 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 já samozřejmě chápu, jak funguje, jak, jak fungují už od, od ale mě jde o ten princip toho, jako jakým způsobem oni využívají jak moderní technologie, tak moderní věci. Jeho využívají celkově, vlastně to bylo jedno z prvních věcí, co udělali, je to, že si přes SIM karty zjistili silný regiony. A tak dále, a tak dále, jo. Takže tím chci říct, že prostě tohle ta cílená mobilizace na, na ty málo hlasité, málo hlasité republiky v tom jejich moderním sovětu, tak uh, ty, to tady jako nebylo takhle, jako nikdy. Vždycky, když se burcuje národ, tak se burcou všichni. Jo, jenom, že tady neburcuješ národ, protože tady nejde o nějaký ohrožení národa. Jo, ono o něj, ono o tak něj, ano, možná, možná, že se to jako by všeobecně tvrdí, nebo zpětvé ruská propaganda to nějakým způsobem tvrdí, Nevíš? ale to nutně neznamená, že by to byla pravda. Protože ty buriati, kalmici a tyhle ty lidi, lidi z dálního východu, ty se ohrožený necítějí. Tady v tuhle tu chvíli tam vstupuje do hry, já si, aspekt, aspoň já si to myslím a takhle si to vykládám, pořád a zase ten ekonomický aspekt. A plus ještě, já tady k tomu dodám, uh, není to národ jako v našem slova smyslu, já bych spíš hledal paralely třeba s uh, rakouským uherským. No. Je to prostě, je to prostě mm. říše. Jo? Mm. A spíš, spíš bych hledal, a jako je já nevím o první světové válce tolik, abych dokázal tvrdit, že Rakušáci dělali to samé, že třeba víc povolávali Čechy, tamhle Slezany, tamhle Zhaliče, nebo tohle, to nevím. Ale spíš bych to hledal, není, není to prostě úplně to samé, jako když my máme, jsme Češi m m m moraváci a, a to, a vlastně jsme jeden jakoby národ. U Rusů to takhle úplně není. Jo? Ty jsou furt, mají prostě jako jiný národy ve svých no. hranicích. No. Je to federace, no. Je to, je to, fe, je to federace, je to, není to, není to homogenní federace, jako je třeba Amerika. Tak je to kec, že no. jo. Už to federace je lež, protože oni jsou normálně koloniální říše. No, jsou. No. Ok, dobrý. Teď se hezky to štíp a s tohle tou <laughs> uh, vlastně. kulturní antropologickou bombou se loučíme. <laughs> ne, Dobrý vrátíme se trošičku k tomu, k tomu Hersonu ještě. E, právě, že celkově za to, e, to, že, to, že, ten náhled na to, se teď, vlastně my se teď zase snažíme říct, říct to, že to, co si všichni mysleli, tak nebyla pravda. Protože prostě si myslí, a myslíme si, že by se to jako mělo pak časem asi i revidovat, protože ta, ta lež toho, že by se byli schopni nějakým způsobem dohodnout na tak velké operaci, tak ta de facto by, nesměla už, ne, by neměla nikdy jako už zase být jako aplikována. Nebo no, tak. nevím, ne, nemyslím, si, nemyslím si, že se může stát, aby oni se nějak dohodli. Ne, ne v takovýmhle míře. Řekněme, některé jednotky byly případy, a zrovna, zrovna na tom Hersonu, když šel ten útok, že se někter, nějaká třeba ruská jednotka dohodla a vzdala. Jo, ale bavíme se tady o prostě 20 lidech. Vlastně, jo, ale, ale, ne o prostě 40 tisících na každé straně. To jako fakt nehrozí. Jo, plus ještě, buďme úplně upřímní, to, že se doká podařilo Rusům ustoupit z Khersonu na ten levy, nebo na ten východní břeh Dněpru, byl největší vojenský průšvih z pohledu Ukrajinců celý války. Jo? To prostě jako byla extrémně důležitá věc je tam zachytit, a rozdrtit, anebo, anebo, prostě nějakým způsobem jako dostat do zajetí. V podstatě se dá říct, že všimněte si, že jako ta situace se rapidně zhoršila až s návratem tady těch 40 tisíc lidí uh, z, toho, z toho západního břehu. A dá se tak říct, že to, jak jakoby se podařilo Rusům ze začátku války postoupit vlastně až k Mikolajevu, krivý roh Mikolajev, tak to byla největší jejich chyba, to vždycky Ukrajinci říkali, to je naše nejvíc, Tam se nikdy neměli dostat, nikdy neměli překročit ten, uh, ten most, Chersonský uh, most, co to je? To je v celku Ten most prostě nikdy neměli překročit. Naopak, díky tomu, že to překročili a museli držet vojáky na, na západním břehu Dněpru, nemohli tlačit tolik na zbytku fronty. A teď můžou. Jo, jo, a Antoni, on Jasně, je to tak, je to tak určitě určitě to využili. Jo. Když to řeknu takhle, je to jak judo. určitě, <laughs> využili, učitě to využili. Uh, ono taky Rusové měli úplně jinou, jinou představu, jak to proběhne, protože Kherson, nebo Meli, hele, Melitopol se jim vzdal s radou, už to takhle řeknu. Jo, Kherson de facto taky padl skoro s radou. No ne, doslova, doslova padl zradou radou, že jo. jo takže nějakým způsobem se dá, se dá říct, že asi jako nečekali, že ty odpody budou jiný a možná by do toho ani pak ne, ne, nešli. Ale je pravda, že těch 40 tisíc vojáků, co prostě se stáhli z toho, toho břehu západního a dokázali se, dokázali se prostě jako vy nakupit na, k Záporoží, nakupit že jo, na, na, Don, na Donbass. De facto, pokud se v té době ještě, byl ještě v té době Mauriopol? Nebyl, nebyl, ne, ne, ale. Nebyl, ale, ale, ale... Co to loni, loni v červnu, někdy, nejpozději. Co to extrémně koliduje, tady, tady ty dvě, to stažení 40 tisíc vojáků ze západního břehu Dněpru na východní, koliduje s tím, že se zastavila ofenzíva Svatová Kremina. Jo, prostě ty tam byly na, na, nasáčkovaný a v podstatě zastavili, tady ty to... lidi, ty, ty kteří utekli z Hersonu, zastavili ukrajinskou ofenzívu Kremině Svatovo. Ono to, ono to ty, ty vlastně. Jakoby to malé množství ztrát uh, bylo potom vidět i když uh, Ukrajinci osvobodili vlastně zbytek té oblasti. Tak došlo k tomu, že se začala sdílet spousta informací o tom a, a přišly s těmi seriózní účty, uh, který, nebo respektive především seriózní účty, které tvrdily, že Ukrajin, Rusové měli vlastně minimální jakoby ztráty na technice. Hmm. Jo, ono se objevilo, tu a tam se objevila nějaká, zničená, nějaká fotka zničený, já nevím, S-300 prostě proti systému, nebo jsem tam BVP, nebo tank, ale dohromady toho vlastně nebylo zdaleka tolik, jako toho bylo u té charkovské ofenzivy. Ono bylo vidět, že ty, že ty rusové se opravdu poučili a hlídali se vlastně jenom ty, jenom ty důležitý body. Jo. Já teď tady mám před sebou mapu a namátkou, je to Zelendosk, Vysokopilia a potom podél, podél vlastně Podel um, o skillu, myslím, Oskil je to. Ne. Co to je za řeku? Dněpr, ne. Inhulec. Inhulec. Podél Inhulce, no. který vlastně vede jakoby středem, středem té osvobozené části, tak tam, bylo, tam byla, že Oleksandrivka, Archangelské, staro, uh, Starosilia uh, a potom vlastně tenkrát všichni asi pamatujeme ty, ty boje, které se děli kolem Sníhurivky a Davidova Bridu, že jo? Uh, tam, tam, byly vlastně nejtuší boje, protože, protože to byly místa, které se dali z pohledu vlastně těch Rusů dobře bránit. Jo, tam stačilo hlídat brod a zbytek, zbytek vlastně za ně udělalo potom dělostřelectvo, který, který střílelo, střílelo, když to tak řeknu, jako přes řeku, Jo, jinak vlastně díky tomu, díky tomu oni mohli dislokovat, dislokovat vlastně část jednotek na to hlídání toho, toho jakoby severu jižního směru, ve kterém potom ty rusové ústup, Ukrajinci postupovali a Uh, tam, potom, tam potom probíhaly boje uh, Ljubomivka, Ustyrka, tyhle ty malé vesnice, které vlastně se povedlo uh, Rusům opevnit a na tom, na tom to vlastně nejvíc drhlo, tahle ta ofenziva. Jo? Oproti charkovské ofenzivě, která byla vlastně rychlá a nikdo ji nečekal, protože, protože tenkrát jsme si všichni říkali, hele, bude to, bude to ten jich, bude to někde na jihu, a pak najednou šup a Ukrajince během pár dnů získali velmi významný území vlastně v Farkovský a, a, částečně jakoby Doněcké oblasti. Tak když to potom porovnáme, jak vlastně probíhaly ty dvě ofenzivy, tak ta Chersonská probíhala mm. dlouho. Mm. Protože tam Rusové byli schopný bránit strategické místa a, a, tam byli schopní vlastně donutit tu ukrajinskou armádu, aby se zasekla. Já když se tady odebřu mapy od, od Endruha Perpetui, který, který, tady, má, který tady má, vlastně uváděný i data uh, u, u, těch vlastně oblastí, které kdy byly osvobozený, tak jim vlastně trvalo projít, projít uh, Ukrajincům teda trvalo projít od severu toho apostolového a Mirivky, až vlastně k tomu Chersonu, tak jim to trvalo přes dva měsíce. Což je oproti charkovské ofenzivě strašně dlouhá doba. Charkovská ofenziva trvala pět dní ano. Ano. Aby, a, a pak se konsolidovalo. Ano, tam vlastně Pavel nestíhal, tam jsme nestíhali, že Pája a nestíhal měnit mapy každý den. Ale ono, ale ono je třeba říct, že jako zase to vypadalo takovým způsobem, že začátek té ofenzívy byl velice prudký, hmm. velice jako silný nástup, a pak to na měsíc utichlo a byly jenom poziční bitvy, a pak zase poslední čtyři dní těch dvou měsíců to vlastně všechno zabrali Ukrajinci. Jo, takže prostě bylo to i takhle. A tam se spíš, to, to výhon za ten se bavil přímo s těma lidma, ale tam se nejspíš prostě řešilo to, že se čekalo na to, až, bude mít, až budou mít Ukrajinci dostatek munice, dostatek, dostatek prostě vymění, vyrotují prostě ztráty, které mají jak techniky, tak, tak lidi. prostě vojáků jako takových, že jo, který byly vyčerpaní všechno. Jo, ty, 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 dvě ofenzívy, jako, oni, oni Ukrajinci používají prakticky stejný modus operandy, jako na každou ofenzívu, ale ne všude se to hodí a pokud, a ještě je jako docela důležitá věc, že pokud se dá Rusům šance zareagovat, což znamená, že to trvá třeba díl dva měsíce, hmm. pak tam prostě Rusové natlačí tolik jako živý síly, že prostě se nedá jako nic dělat a za, zabředne to na nějakou dobu, no. Takhle, oni mají oni maj jedny dveře a do těch dveří narvou tolik lidí, že těma dveřma nepůjde nikdo. Přesně, přesně. Tak. A dělej I to... když ty lidi i když ti lidi budou mrtví, tak prostě než přes ně přelezeš, je to tak, tak, tak jako. no, a, to, a takhle hasí, takhle oni hasí tu frontu už od jak těživá, prakticky už trošku ale na té na, na Ukrajině to je prostě tam jako je vidět, že jakmile někde je vidět Vuhledar. Vuhledar je krásný příklad. Tam prostě dle všeho chtěli Ukrajinci běhnout a oni tam natlačili úplně všechno. A je teda pravda, že tam neobětovali, ale jo, obětovali. Obětovali tam, protože tam tam bylo jasný, že prostě ty, že ta jejich jakoby rádoby ruská protiofenziva v tom vůhledaru nebude úspěšná. To bylo jasný, ale oni museli zadržet za jakoukoliv cenu. A ta cena třeba byla 155 A ta mardiánská. Je to ona, že jo. Pacifická. Tak to byla, to byla jedna z cen, kterou prostě oni zaplatili, a ta byla ta je hotový. Ta není prostě, nebo ani, nevím, kdy je do, zase dohromady. Promič, do toho skočím, ale ten vohledar je mimořádně špatný místo na útok. Jo? A to jak z ukrajinský, tak z ruské strany a to kvůli té soustavě rybníků, která tam je. Jo. Jo. jo? protože ta ti, zakrývá, máš de facto přímo z jihu, přímo z jihu a z jihu východu, tak je vohledar v podstatě oddělený od zbytku, od zbytku oblasti a ta fronta tam vede do dneška. A je oddělený ano. řekou a soustavu rybníků, kterou musí rusové obcházet. Ale mně jde o to, o to stačí, že to spíš prosím, prosím, je... prosím. Stačí, se soustředit, stačí se soustředit na těch pár bodů mezi těma rybníkama a v podstatě tam spát, dělostřelectvo a miny. Mně jde o to, že třeba u toho vůhledaru je třeba vidět to, že Ukrajinci mohli využít tu taktiku Rusů v tom, že to mohlo být k No, Lidně mohli říct, že tam půjdou, ale, ale výsledek je ten, že Rusové tam nadspali tolik jednotek a tam už, jako, už jak říkáš, už, už ten výsledek byl už ze začátku jasný, že tam to nepůjde. Ale jsme úplně upřímní, oni tady v tom si ty dvě strany, zrovna u Vohledaru, jestli si pamatujete, pánové, my jsme to jako úplně nerozebírali potom, ale tam bylo na pět dní embargo na informace. Jo, tak My tak víme vám. ze zkušenosti, že to znamená, že tam probíhala ukrajinská protiofenzíva po pěti dnech, ticho po pěšině. Takže jako Ukrajinci se tam o něco pokusili a nejspíš to nevyšlo, protože jinak by jsme o tom věděli, že jo. Jinak by se po pěti dnech by řekli, hoši, tady jsme zabrali tolik a tolik území. Po pěti dnech jako skončilo, skončilo embargo na informace a jo, jako nebyl jo. posun ve frontě. Jo, no, takže... jako, jako jo, jako je, je, to, je to tak, no. Takhle, taky, taky jde o to, jak, jak to na konci prodáš. Mm. Jo, ale takhle oni to tam posun, tehdy posunuli, tam jsou ty dači dole pod, pod a to troši ale jako zabrat prostě za pět dní nějaký chatový oblasti, ale to je prostě bohužel věčná, věčná věc tady té války, že jako a obzvláště když popisujeme Bachmut a jako fakt popisujeme o tom, že se tam čtyři dní bojuje v osípku u, u... prostě to je fakt jako má šílenost. No jo, no o záchodky se tam bojuje v podstatě. Do, do, do jo, jo, doslova záchodky, no, doslova tak. No. Je to doslova tak. No. Ale já se můžu ještě vrátit. Uh, mám Neči. otázku. Uh, my jsme koukali, sledovali jsme všichni vlastně uh, u toho Chersonu, jak zničili ten Antonivský most, že jo. Uh, Rusáci se to tam snažili nějakým způsobem dávat dokupy, pak tam byly, že jo, ty uh, pontony, kterým Ukrajinci ničili, pak tam byly i ty přívozy, které se nějakým způsobem likvidovali, nebo říkalo se, že se likvidovali a teď ta otázka zní, jak se jim podařilo stáhnout i tu techniku, protože uh, jsme se bavili o tom, že vlastně tam nedošlo k takovým velkým kořistem, i když se tam oce stáhla taková síla, jak, jakým způsobem to teda ty rusové stáhly vlastně. Nová, nová Charkovka. Tam je přehrada, kachovka, po který se dá to, přes. Jo, kachovka, jenom aby, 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 se když tak lidi nemátli. No je to, je to Kachovka, no, je. co to jmenuje. Já to mám, mám to tady před sebou. No, povídej, promiň. Hmm. To je to, to je moje odpověď, tam tudy se stáli. Prostě. taková složitá otázka, taková je, jednoduchá. Vtáska. Je to tak, jo, ono, ten Antonivský most vlastně není jediný, který tam je. Nehledě na to, nehledě na to, že ono vlastně podél, toho toho Dněpru, respektive zhruba, zhruba od vlastně jakoby toho záporušského rezervuáru, že jo, nebo, nebo tý, tý, uh, tý nádrže, Uh, tak uh, je tam je tam potom několik ostrovů a je dost pravděpodobný, že tam v té době prostě třeba nebyla tak vysoká voda, že se tam s tou technikou, která se nemohla, která nebyla oboužívána, tak se dalo přebrodit. Jo? Stejně tak, stejně tak vlastně, když se podíváme na Antonivský most, tak oni tam oni tam vlastně udělali sérii uh, jakoby pontonových mostů, ať už to byly prostě součástí toho třeba potopený plavidla nebo tak po kterých třeba ta lehčí technika potom mohla přejet. A to přejetí tady je otázkou otázkou pár minut maximálně. Já jenom chci říct, když, no. když se vlastně tu, tu novou kachovku, když se podíváte na tu přehradu, když jsme třeba, když jsem, já jsem třeba v životě neviděl tak velký vodní díla, jako sutra na Ukradě. Jako, byl jsem na Orliku, je hezký, jo, byl, sem, byl jsem na Šumavě, je to velký. A pak jsme jeli přes Záparuží po přehradě. A je to obrovský, je to obří jako to je prostě jako to je, to je sovětský brutalismus prostě ukázkový a i ta kachovka je obrovská přehrada takže to, i když se tam někdo snažil nějakým způsobem jednu druhou jakoby poškodit, tak oni se snažili poškodit ty vozovky, vozovky na těch přehradách ale ani Ukrajinci jakoby oni nejsou blázni a představa, že se tam protrhne protr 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 nějaký to vodní dílo tam, ten Děpr, to je obrovská řeka. To je obrovská masa vody. Tak oni si nemůžou dovolit prostě sundat přehradu. Jasně, kdyby, jako, ano, stávalo se to, když třeba bojovali sověti proti nacistům, tak se s tím vůbec jako nemazlili, o tom žádná. Ale Ukrajinci nejsou, no, jako, sověti a nejsou jako nacisti. Takže tam prostě, tam, oni si nemůžou dovolit prostě sundat přehradu, která sundá celou kaskádu, zaplaví to Cherson, bude tam tsunami já nevím pěti, metro, pěti, pěti tsunami. Já to všechno smete, to tam, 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 prostě žijou lidi, tam, tam je velký území, jo. to není, když vypustíš, když se vypustí, nebo vypustí rybníky nahoře, nahoře kolem, kolem hostomelu a spol, to je úplně jiný příběh. Ale já bych to řekl takhle, jo. A, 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 tady, si, jakou, neplechu, jakou neplechu způsobili, způsobili, tady původně v roce 2002 nebo 2012, a to přitom Vltava není ve srovnání třeba právě přesně s tím, s tím Dněprem není velká řeka. Říčka. Jo, to je říčka, ano, přesně tak. A já ještě teda, abychom se vrátili a ne, tady se nebavili o vodních dílách zbytečně, tak já bych se chtěl vrátit jenom k té otázce další část odpovědi na to, kromě toho, co tady bylo už řečeno, je to, že stavování techniky vlastně probíhalo možná měsíc, Jo, takže prostě ve finální fázi, kdy jako ty poslední čtyři dny, už se, my jsme třeba věděli, že už to nikdo nebrání. Byli tam viděli jsme, že záběry, kdy byly figuríny normálně daní v zákopek. Viděli jsme, že tam nikdo není. Ukrajinci furt nepostupovali, my jsme tehdy nevěděli, proč. Dneska to víme, že jo, ne nemohli, protože jako prostě čekali, prostě byli, že jo, rozstřílení, utahaný, všechno. Ale ty poslední čtyři dny už se, už se stahovali pouze pěší vojáci. Jo, maximálně, že dojel tamhle s úhazem prostě někam, jo? Ale, ale tanky, dělostřelectvo už bylo, co šlo, to už bylo prostě třeba týden pryč. Jo? Takže a je třeba si uvědomit, že prostě, že to dělostřelectvo pokryje jako značnou část i přes ten Dněpr. To jo. znamená, že Rusové ho jenom jako první stáhli za Dněpr, jo? na tu východní stranu Dněpru a tam odsaď prostě stříleli. A ještě taky další věc je ta, že na tom Charkově... Co se týče ruských jednotek, tak největší sílu tam měli zase 155. další mariňáci a plus VDV. Jo? to nejsou jednotky, které by byly úplně jako super těžce mechanizované. Já neříkám, že nejsou, oni jsou dost, jako že to je o tom žádná, jo, ale furt jako je to prostě, jak se říká, lehká pěchota. Jo, takže prostě ta technika není takový, jako kdyby tam byla prostě první gardová tanková jo? divize nebo něco takového. Prostě to není takový. A říkám, jako začali stavat možná už, už měsíc věděli, že to není jako k tomu a že zapotřebí to stáhnout, protože jim docházeli, jako, že Ukrajinci tam tlačili hodně na, na zásobovací, zásobovací trasy. Nedělejme z Rusu tubce, že... tupce jo, v tomhle tom, oni jako, nejsou, nejsou. Jak, jsme, jak jsme, jak jsem říkal minule, na, na našem kontinentu v Evropě ty jsou dvě nejzkušenější armády, jedna je ukrajinská a druhá ruská. Jo? a Rusové se samozřejmě učí přes stovky tisíce mrtvých, Ukrajinci teda taky. Asi to, ty čísla jsou taky velký, jako to nedělejme si v tomhle iluzi moc. E, ta návratnost vojáků je zase ale jiná, podle všeho. Ale ty ztráty budou velmi velmi podobné v tomhle tom, protože oni válčí podobným podobným nasazením, podobnou technologií a, a tak dále. Nicméně e, Rusové se učí na to, jak jsou zkostnatělí, se učí docela rychle. Takže to, že tam prostě to bylo neudržitelné, to určitě jakoby minimálně na té taktické úrovni věděli. Jo, to... uh, já bych chtěl dvě věci k tomuhle. Jenom jedna věc, říkal Zdenda, uh, to, nejsou to věci, které bychom z, z většiny nějakým způsobem předvídali. Jsou to věci, které jsme zjistili během posledního prostě půl roku, že, mm -hmm. se, že se postupně dostali ven většinou. Uh, druhá, uh, jak říká, že se, že se Rusové učejí, je to pravda. Uh, nicméně jakoby do znační míry je třeba problém v tom, nebo já osobně vidím problém v tom, že se rusové učí od spoda to znamená, ano. že oni vlastně se učí skrz ty ztráty a teprve potom se to vlastně propracovává nějakým způsobem nahoru k tomu velení jo, je to vidět je to vidět, přesně, přesně to je podle mě i ten důvod, proč vlastně jsou odvolávaný uh, ruský velitelé jako na běžícím pásu, protože oni prostě nejsou schopní se poučit a ve chvíli, kdy tam prostě přijde nějaký kardinální průsvih, vy třeba dejme tomu zrovna vůhlédár, uh, tak tam, tam bylo zjevně vidět, že že když odvolali, když odvolali uh, teďko nedávno toho generála, Muradev. tak Muradová, Muradová, Muradov. Muradov. Uh, tak uh, tam zjevně zjevně tam místo něj přišel někdo, kdo si řekl, hele dobrý, tak já to budu dělat trošičku jinak protože rázem, rázem v podstatě ta fronta u toho Wuhlederu, byť tam pořád dochází k bojům, tak oproti vlastně předchozím měsícům v podstatě utichla. Hmm. Jo, Ukrajinci, Rusové, Rusové tam začali, začali, nějakým způsobem konsolidovat ten zbytek těch jednotek, které mají, začali to nějakým způsobem podle mě doplňovat. Ke tam tam samozřejmě pořád dochází, protože když neútočíš, tak se logicky musíš bránit, ale, ale uh, učí, se, učí se od spora, učí se těma ztrátama a ty, kdo přežijou, tak nějakým způsobem přenáší ty informace vlastně dál a, a, a vejš. Jako, abych ale řekl, že tady to je i jako ukrajinská strana, to má v podstatě stejný. A když sleduju třeba jako s, co se týče Ukrajinců, tak Butuzov je tady na to velice dobrý, on je takový problematický, ale, ale je docela dobrý na ukazování právě toho, co Ukrajinci dělají špatně, že jo? on je Ukrajinec a jako fandí Ukrajincům všechno, jo. ale jako je, je, hodně je extrémně kritický takhle a na něm je to právě dobře vidět, ten vypichuje takovéhle věci, že prostě jako potřebujeme drony a drony prostě jako ministerstvo nám zakazuje kupovat drony. Jo prostě a podobné věci, že u Ukrajinců je to taky. Ze spoda jde vždycky jakoby ten, ten podnět toho, co je třeba zlepšit ale Ukrajinci jsou nejspíš lepší v tom, že jako jsou schopnější, nebo jsou nejspíš ty velitelé jsou daleko míň nebo jsou prostě nucený více učit. No, že jsem kámoš s Putinem, tak mám funkci, že jo? Jasně, je, je, to, je, to, je to, je, pravda, to, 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 je, to mě nenapadlo, nicméně je fakt, že třeba v tomhle sto mají, mají do značné míry ruský nebo ukrajinský nižší, nižší velitelé, to znamená ty nižší šarže, tak mají podle mě výhodu minimálně třeba v tom, že byli schopní nebo respektive neschopný, ale že měli možnost se 8 let učit. Jo? Od roku 2014, a 2015, kdy vlastně a, začala, začala ta, ta, ta invaze vlastně Ruska, Ruska, na Ukrajinu, tak Ukrajina, Ukrajina přešla do značné míry na, na západní, vlastně na západní styl jakoby stavby armády a, a, velení. Ale, ale je pravdou, je pravdou, že jak říká Zdenda, takže opravdu, opravdu jako je to pořád. Je to tam, je to prostě, ten sovětský odkaz tam bude vidět, dokud tam budou velitelé starší, prostě než 55 a 50 let, tak a to tam bude vidět. Je to, je, bylo to vidět strašně, bylo to vidět strašně naživo, když kdy jsem tam byl v tom uh, pojetí, že já jsem byl u elitní jednotky, u prostě u, u elity, u jedny z, jedny z těch, o kterých píšeme, že jsou uh, na začátku a buší do rusů a o jedny z těch, prostě který ty si dávají dokupy a jdou dál a když je ta jednotka je někde nasazená, tak tam se něco bude dít. Prostě to jsou, to jsou, elitní jednotky. A ten styl toho fungování tam je úplně jiný, než jaký bych stoprocentně viděl u nějaký terorbrany, než který bych 100% viděl u nějakých ne přímo druhosledových. Jo, tam jde o to, že jsou prostě jednotky, které mají nějakou, nějakou, nějakou tu stavbu, a oni tam mají třeba čtyři pluky. Myslím si, že, to mají, že většinou mají čtyři pluky. Tak nějak? Jak který? To, to Jak se který? Fakt záleží na tom, která Jasně, to jasně. mají větší, některý menší. Ale dejme tomu, že prostě jeden pluk je fakt ten, ten útočný, ten, ten, ten pak mají nějaký pluk, který je podpůrný, pak mají ten pluk, co začišťuje. Takhle to mají celý, jako, jako cibule <laughs> na stavbově. A, také takhle to jakoby funguje, točí. Jo? A ti, je, elitní jednotky jsou elitní v tom, že mají víc těch lepších pluků, který tlačí a tak jako předávají dál tu informaci. U těch Rusů je problém v tom, že oni, jak to staví, tak buď všechno nebo nic. Oni, oni vždycky, vždycky, byli všechno nebo nic. Takže mají buď ty, když potřebují mít tu elitní jednotku, tak tam vezmou ty, vode všad vezmou ty zkušený, ty elitní, když teda přežijou, a mají tu elitu. No, zatímco Ukrajinci prostě fungují tak, že mají tam ty rotace, mají tam ty mladý, já bych to historicky jistá, nebudu to k tomu jako nějakým způsobem připravňovat. Uh, připodobňovat, pája už, pája se už usmívá. Taky než... měli, kříže, taky měli kříže, taky měli kříže, přesně tak, ale, ale fungovalo to, fungovalo to, protože prostě tam, tam, tam když člověk je, tak cítí to bratrství, cítí to přátelství, to kamarádství, Cítí to, že bojují prostě za, za svoji vlast, za, za, tu, za, tu, za tu svoji ideu, za tu, za, tu, za tu svoji budoucnost. Což prostě a real taková, jsou to elitní pluky, který mají víceméně profesionální vojáky. Oni mají peníze, oni dostávají plat, dostávají ho. Oni, oni mají plat dvakrát, třikrát větší, než prostě by měli vojáci v době míru a ty peníze mají a kupují si za to věci, kupují si věci a já si pamatuju debaty s klukama z ACR, nebudu si kupovat maskáče prostě, nebudu si kupovat nic svýho, když je to moje práce. No tak ty kluci na té frontě to mají trochu jinak. Ty prachy, co mají, to toho spolu. Jo, si vlastní maskáče, vlastní věci, vlastní boty do nějaký té do do fáze a Někteří i spoří, někteří šetří. Já jsem se třeba bavil a někteří si prostě šetří na to, že si koupí barák, že si koupí věci. Takže hnedka, hnedka talenta ta, ta, věc je v tom, že oni mají tu budoucnost a proto za to bojují. A u těch lidí no, tak ty peníze jsou. Je, tak to prostě je. Jako, ne, oni, oni, i, I oni bojují za ty peníze. Ale u těch Rusů, já vlastně nevím, jak to oni mají. Oni mají slíbený peníze, nějaký dostanou. Si? A pak podepíšou ten draft? záleží záleží takhle záleží prostě co je to za, za to. Mobíci mají inačí podmínky, než Jasně. mají než mají uh, prostě dobrovolníci a podobně. Ale realita je taková, že i v ukrajinské armádě i na v ruské armádě ten plat je většinou není není ani tak, jako seš u elitní jednotky nebo nejseš u elitní jednotky. Jasně, speci speciálci dostávají nějaký příplatky a takhle, ale reálně seš hodnocený finančně podle toho, jestli seš na frontě nebo nejseš na frontě. No, mají no, určitý, no, baj, určitý vzdálenosti od fronty a podle toho je no, plat. A obě dvě strany obě dvě strany mají problémy s tím, že některý lidi, kteří reálně bojují, nedostávají ty peníze, které by měli. Jo, mají to i Ukrajinci. Vím, že se to jo, řešilo hodně. Při právě třeba Záporoží dlouhou dobu nebylo braný jako frontová linie, že jo? protože tam to dělalo nejméně. Ale to neznamenalo, že tam neumíralo prostě 100 chlapů denně. Jo? Jako. Takže, takže prostě jako tady s tím mají obě strany. Pánové, já se s váma rozloučím. Bylo to super a zase příští středu, předpokládám. Jo, jo, Ahoj. čau, díky. Čau, čau. tak mě odešel oponent. <laughs> odešel oponent, tak můžeme, můžeš oponentovat nám. Oponentuj nám. Hele, tady se ptá Marty, jestli jsou dobrý ruský satelity a jak nízko se informace z nich dostanou. Já si popravdě nejsem jistý. Já se domnívám, že rusové samozřejmě svoje satelity mají. Jsou, jsou, jsou to satelity, kterým jsou schopni poskytovat informace, Myslím si, že asi i poměrně přesné informace, ale nakolik to si netroufám odhadovat. Vím, že, vím, že běžně dostupný třeba nám, jakoby smrtelníkům, tak jsou snímky, které mají prostě takzvaný, já nevím, teď si to řeknu správně, třímetrový rozlišení. To znamená, že jsi schopný vidět nebo respektive rozeznat věci, které mají třeba tři metry. Jo? Nerozeznáš člověka od člověka, ale když ti někdo vyfotí prostě ze zhora letiště, jsi schopný poznat, co je to za letadlo, co tam stojí za auto, uh, případně prostě nákladní nákladní auto a takovýhle. Myslím si, že rusové mají určitě satelity, které jsou na tý úrovni. Jo, to, nemá, to nemá, podle mě, smysl si nalhávat, že by neměli. To bude dneska poměrně poměrně jednoduše dostupná technika a přece jenom do toho roku 2014, tak uh, tenkrát jsme ty Google mapy a tohle to všechno měli všichni, takže si myslím, že už tenkrát Rusové byli schopni si tyhle věci prostě zajistit, zařídit, sehnat, případně prostě vyrobit, byť s použitím dejme tomu západních součástek, ale tady se dostávám tady se dostávám prostě do, do do nějakého území, o kterém si nejsem jistý a moc dobře nevím, takže, takže On Marty, Marty právě myslí s porovnáním s americkou technikou, je třeba když velitel amerického družstva chce, tak mu nazdí cokoliv Marty, skoro, dobře, skoro, jako chápu, chápu, co myslíš, dejme tomu, že oni, amici to mají trochu ještě jinak, oni mají úplně jiný systémy, mají Blue Force a tak dále, který jakoby ukazujou, ukazujou tu věc nějakým způsobem, Rusové to stoprocentně nemají, nebo nemají to určitě ne takhle v tomhle s tom jakoby americkém podání. Jedna z věcí je to, že amíci už od toho taky trochu napůl ustupují, protože Američani nebyli ve válce, jako jsou Ukrajinci. A invaze do Iráku, druhá invaze do Iráku, kde tato technologie byla vlastně hojně zastupována, tak ukázala nějaké chyby, co tam byly, a že je velká šance, že se k těm informacím dostane prostě nepřítel. Asi to nemoj, protože když jsme to viděli u těch Wagnerovců, jak používají jakoby ten reálný nebo uh, pohled na to bojiště v tom reálném čase, tak to bylo tak jako docela dost exotický. Tak, tak. Na druhou stranu je potřeba říct, že byť mají Wagnerovci nějaký výsledky, nebo doufám si říct, že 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 velmi dobrý výsledky, tak to pořád není elitní jednotka. Není to, není to nejsou to průzkumníci, nejsou to speciální síly nebo něco, jo. jo. Tady, tady u těch, u těch Wagnerovců obzvlášť bych, si, bych byl, bych byl s, těmahle, s, těma, s těma neopatrný, ale asi bych je bral trošku s rezervou, protože Wagner je to soukromá, soukromá společnost a já si myslím, že oni spoustu toho opravdu si musí nakupovat sami. Ať už se týká jo? prostě vybavení, úplně všechno. nebo, nebo úplně všechno. prostě úplně všechno. a všechno. No. Všechno se... já, vím, že, já vím, že když jsem nějakým způsobem pátral, tak oni byli i články, takhle, oni si 100% kupují všechno, mají i vlastní továrny, který pro ně vyrábí vlastní věci. Jo, to, je, to je třeba málo kdo si to uvědomuje. Oni mají továrny na obrnění vozidla, oni mají továrny, nebo oni, Prigožin, má továrny na obrněné vozidla, má továrny na výrobu jídla pro ně, má továrny na nějaký jakoby základní zbraňové systémy. A to, že nějakým způsobem stále dostávají munici od armády, je tím, že jsou na tom úseku. Jo, takže to, je, nutné nutný pochopit, že Wagnerovci jsou expediční, expediční soukromá armáda. Takže oni jsou třeba zvyklí mít nějaké svoje vlastní zajištění třeba v Africe. Jo, mají prostě na to, mají na to vlastní prostě technologie. A tím že, tím, že nějakým způsobem se dostali do víru, do víru té ukrajinské války a dostali k sobě strašně moc masa ve formě vězňů, tak jim hodně klesly sklady těchto, těchto věcí. Hodně. Marty, Marty, se ptá, jako, jestli jako mají jiný typy obrněných vozidel. Ne, to, to nemají. Maj? Mají? Ale mají, třeba vlastní... Mají třeba... Obrňáky. Mají třeba vlastní opravny, kdo, počkej, jsou, v vlastně mají ten vlastní obrňák, ne? Vlastní, co mají tu vlastní sérii. Jo, stoprocentně. Dokonce v ATMku teď o tom byl nějaký. V ATMku o tom byl i článek. A oni si vyrábí vlastní takový ten dlouhý, takový ten dlouhý obrňák s osmi oknama. Aha, Uh, hele, počkej, já nevím, jestli se teďko nepletíš s těma, s těma autama, co, co měli v podstatě jenom, jenom Čečenci, co měli jenom Kadyrovci. Ne, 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 Ani... uh, uh, opravdu, opravdu, jo. Uh, já, já to zkusím najít, ono je to, oni tomu jak říkají, oni tomu jak říkají, je to taková hnusná, hnusná věc, velká hnusná věc, viděli jsme jich několik uzničených. Myslíš tajfuny? ne, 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 ne. Uh, nicméně, nicméně takhle, uh, jestli, jestli, to jenda najde, tak tak určitě určitě to tak jako zjevně bude. Ale minimálně, minimálně se určitě ví, že mají vlastní opravny a že mají vlastní vlastně utrbaářský závod. je to ten, je to ten hnusný vrap postavený na šasi Uralu 432007. říkají tomu Wagner Wagon, jo, je to je to, já to zkusím najít. Já mám tady nějaký fotky ještě jako, je, ještě jako Vydělej. je mají z toho z, z Afru je tohle ale sto, to jsou šesti kolky. Jo, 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 jo. To jsou šesti kolky. A co na to koukám, tak to má věž z BTR 80. Tak. Co takhle je vidět by z fotek. Jo, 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 to jsou, to jsou A je to, je to jasně, je to v podstatě obrněný, obrněný, obrněný nákladák. No. Jo, je to jako nějaký mrab, oni on, on, on to. A to právě mají jenom oni, to nemá nikdo jiný. Jo. Je to, je, takže, takže, takže na tom, a na to dodnes se neví, kde to moc vyrábí, oni tomu říkají čuka. Mm -hmm. A to má jenom pro sebe, vím tady nějaký zetkový, zetkový tady jsou uh, v Pangeitu. nejvíc byli vidět právě kolem... Jo, teď koukám, jo, z roku 21 jsem tady našel fotky z, z Afriky. Tak, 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 tak. jak to se ukrajin, na tom, z ušku, z ušku 23 na jednom a na druhém tadyhle potom později tak je fotka má to věž z BTR. No? Jo, to je ono, to je ono, to je ono, to je ono. Jsou, jsou, ty úpravy z těch 100, 150 jakoby. Jo. Jo. Okay, a to, to, jsem, a to, jsem to on ona to má, ona to má vlastní někde výrobu. S tím se asi nevím moc kde, nebo někdo to spíš neřeší. A v nějakých větších větších počtech jsou právě že jsou nasazovaný ve větších počtech, 10+, takže to znamená, jo. že mají nějakou, nějakou vnitřní sériovou výrobu. Jo. a je to třeba někomu rap. Jak moc efektivní to tu, tak, nevím. Konstrukčně to tak vypadá, no? že to má má to má to šipovitý spodek. Jo. No, podobně podobně jako měli jako měli rodesky, ty, já nech se ty, ty vagony. Vím, co myslíš. Jo, je to je to, je to podobného. Každopádně, eh, takže oni to je firma, co se živí expedičníma vojskama. Takže oni, jak byli vrhnut, vrhnu, takže měli nějaké zásoby, měli zásoby určitě jídla, proviantů, měli zásoby jakoby výstroj a toho možného, protože jejich eh, nasazení a funkce v Africe ty troufnu říct jako docela jako kladně, jako tam, tam jako tam ten, tam ten, ten systém tam jim nějak fungoval. Zatímco Jasně. na té Ukrajině prostě tak si tak absolutně si myslím mají sklady prázdný. Jo, jak dostanou, jak mi dostanou mraky, mraky, všech, mraky všech možných eh, lidí, který musí oblíc, který musí dát dokupy eh, a oni často umřou, takže ty uniformy nevrátí. <laughs> Ale no, tak v té Africe se bavíš o desítkách, stovkách, že jo? Jakoby... Tak, tak, a tady se bavíš o, tisících, o deset tisících. Relativně dobře motivovaných a pravděpodobně i zkušených z armády lidí, že jo? Protože tam se asi nedostane prostě nějaký uh, kuchař nebo, hmm. nebo prostě někdo, kdo si chce jet zastřílet do Afriky. A tady to, co se stalo na té Ukrajině, tak je jako dost bez, bezprecedentní. Což, na což vlastně navazoval i ten, i ten náš článek, nebo to zjištění o tom, že oni vlastně ty zkušení jakoby nebojují v podstatě. Že to mu spíš jako velej. No. Tak. Uh, Marty, co se týče Wagnerovského letectva, tak uh, mají, ale to jsou, to jsou věci, které jsou nakoupené vlastně třeba, dejme tomu, z Běloruska a tak vyřazené věci. Uh, co se týče těch bruských věcí, tak jsou to dost často právě třeba vrtulníky, kdy je to, já nevím, dva nebo tři měsíce zpátky, uh, kdy podle, podle i matrikulačních znaků, který tam zůstali, na tom vrtulníku tak bylo vidět, že to původně dřív patřilo běloruské armádě. Uh, nicméně ano, mají pak i bitevníky SU-25, no, že no, v, ale v, to v malých počtech. Právě. V malých počtech. A v malých počtech, to je, to je pravda. ale, ale, ale ano, Mají, mají, i svoje, mají i svoje letectvo nebo nebo minimálně nějakou jakoby leteckou složku. Je to tak. Uh... Ale, ale je pravda, že jsme je neviděli nikde jinde než kolem Bachutu. No. Jo, protože Wagnerovci jsou po celé frontě. Jo, není to tím, že by Wagnerovci byli jenom Bachutu. Nejsou. U záporuží, třeba, jak jsem byl, jak jsem, jak jsem byl já, tak tam vlastně tam byli taky, tam měli taky nějakou vlastní, vlastní skupinu. Docela asi 20 kláku od nás. A to jsou prostě normálně funkční asi jednotky. Nejsem si, nemyslím si, že tam prostě měli nějaký masovou linku, to prostě si asi schovávali na ten, na ten Bachmut. Každopádně e, jsou po celé frontě. Jsou po celý frontě a fungují jakoby... Zlí jazykové by mohli říct, že fungují trochu jako, nebo fungu, měli prej, možná i fungovat v rámci nějakých politruských politických tezí. Ale to se říkalo i o kde jsou kaderovci? Kde jsou, kde, kde, Stílu. kde jsou kaderovci? Stílu stílejte, co kde jsou, kde jsou mý, mý milovníci kos? Kde jsou kaderovci? Já se ptám, kde? Kde jsou kaderovci? Je, reálně, reálně kaderovci, kaderovci, kde je, jsou? Je, je zajímavý, že na to teďko narážíme, kaderovci vlastně na ve skutečných bojích tak se objevili právě u toho Chersonu. kde a teď si nejsem jistý tím datumem, ale myslím si, že to byl nějaký říjen nebo začátek listopadu. A tak vlastně Kadyrov oznámil, že, že ty jeho jednotky, 144. nebo 144. teď jsem tím mechanizovaný pluk nebo prapor, teď, teď, bych kecal. Já myslím, že prapor. Já myslím, tak uh, regiment, regiment. To je pluk, ne? Asi vlastně pluk? A to je jedno. Nicméně, nicméně uh, oni měli, oni měli pluk. přišli, respektive takhle. Kadirov sám informoval, že ten jejich pluk ztratil tuším, že 22 nebo 23 členů. Uh, což nejsou úplně bezvýznamné ztráty, protože to bude znamenat samozřejmě i nějaké množství raněných. Vycházíme-li z toho, že, že počet, počet vlastně raněných Uh, je dva až tři ku jedný vůči mrtvým, tak už to pak nejsou úplně bezvýznamné ztráty. A v podstatě od téhle doby není o kadirovcích slyšet jinak, než občas tak víte zkazky od mobíků o tom, že tamhle po nás stříleli nebo nám řekli prostě, že když se otočíš, tak tě rovnou střelíme. Čili já si myslím, že a, a všechno to, všechno tomu jakoby nasvědčuje že Kadyrovci reálně prostě ukončili skutečnou bojovou činnost, jako bojovou činnost, kdy, kdy bojovali proti Ukrajincům s pádem Khersonu. Jo. Jo, jo, uh, no, ano, jako, myslel jsem jako zadržovací zadr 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 oddíly, no, to je no, lepší. No, modrý, no. Čepice, NKVD, nazdar. No. <laughs> tak, čepice, přesně. Uh, <laughs> Folinžej, J se ptá, kdy rusové nasadí armaty. Ale Fallon J. Tak, eh, armaty, takhle. Já jsem slyšel, že v Rusku je nedostatek stavebních materiálů. A dřevotříska jde strašně na odbyt. Tak to budou dělat z těch, ne? Z, z Hurbloku, nebo jak se tomu říká, hourde a, ne, a nebo si v Číně koupí falešný Lego duplo? Sluban? Ne, eh, takhle. Eh, armaty, já myslím, že. Ní... Jelikož asi si pamatuju, že jsem někdy před rokem četl krásný rozbor, krásný rozbor toho, že armaty nikdy nebudou fungovat, protože nemají motory. No to není ani rok, to je, to je já nevím, asi tři měsíce zpátky, co A... jsme o tom psali. Jo, no, to, že... to, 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 to. A Teď to tu byl tuším, že top war, top war, nebo nějaký takovýhle jako server, který spadá, který spadá pod, pod, pod zvezdu, že jo? ruské ruský propagandistický vojenský kanál. A ten vlastně, ten vlastně mluvil o tom, že přesně jak říkáš, armády nemůžou pořádně fungovat, pokud budou mít tuhle tu verzi motorů, protože ta prostě nemá dostačující výkon. A nemá výkon nejenom k tomu, aby ten stroj jakoby jezdil spolehlivě, protože tam, se, tam jsou problémy s párováním upředu, u převodovky, ale nemá ani dostatek výkonu k tomu, aby tuším, že fungovala spolehlivě ta elektronika. Je, je, to tak, je to tak, te, takhle. S jsme to včera nakousli v Třešničce, kdy vlastně uh, TAS nebo, nebo RIA to bylo, Ria. tak oznámila, že Rusové nasazují armaty, ale jenom, jenom pro nepřímou palbu na nepřítele. Ne, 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 ne takhle, ne, ne. TAS, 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 řekla, že tuším TAS řekl, ne, ne, to bylo co jiného, pardon. To bylo s tím s že... Ne, ne, s P Piotrem Velikým. No, no, no. Já jsem že se bude stahovat uh, dekommissionovat de a Ria řekla, že půjde rovnou do šrotu, že jo. Ale tady to bylo, včera to byla Ria a ty řekli, že se, že už jsou na frontě, ale že jsou nasazený v podstatě jako dělostřelectvo. Nevím. Což. Já v zásadě, Důkazy nejsou. Což, což ale pozor, jako takhle, to dává smysl, protože uh, Ukrajinci tanky využívají hodně jako dělostřelectvo. Hodně je využívají prostě v rámci jakoby samohybný, samohybný děla. Uh, na blížší podporu než dělostřelectvo celkové, než, než jako těžký 155 nebo 152. Takže jako oni na to mají ty 125 mm uh, projektily. Takže na to využívají. Nicméně, nicméně proč bych používal takhle gene generační tank na nepřímou palbu, když mám všude kolem mraky ostatních uh, jiných tanků, který k tomu můžu použít? Um, hele, já ti to řeknu takhle. Je to, je to prostě, je to prostě možnost si tu zbraň vyzkoušet. Jo? Já zase jakoby já, ono, ono, když se, na to, když se na to podíváme, tak z logického hlediska to vlastně... Demo dáme... Jo, je to, ano, je to demoverze. A nicméně, nicméně, uh, proč, jakoby, já si nemyslím, že v zásadě ta, ta, tale, ta, ta, informace, že jsou tam nasazený, je nutně nepravdivá. Já, já, já takhle, ta, já, já, si spánu, já, si já, já si nedělám srandu, počkej, Počkej, já si nedělám srandu z toho, že by tam byla armáda jako taková, jako ta krabice. Tam může být třeba nějaký modul, který nevypadá jak armáda a řeší třeba to dělo a tak dále. Já to chápu, jo, toto. To. to proč ne, Ježíš Maria? Jo, vezmi, jako třeba, jako i Němci za války využívali podvozky na to dali dělo a díky tomu testovali děla. To já to ne, chápu. Ale armáty už jako v bojových podmínkách byly, ne? Ale armáty právě už v bojových podmínkách byly v jo? No, no, Ale... Jenomže, jenomže jak to dopadlo? No, asi ne moc dobře. No, mínus je. dva! Jenže uh, z propagandistického hlediska si myslím, že to úplně jako smysl nedává, že jako jako všichni čekali, kdy, kdy se tam ten tank konečně objeví, ale pokud těch uh, tanků jsou jakoby jednotky kusů, jo, maximálně nižší desítky, Není dějeme, ani série, takže... Jo, tak... Uh, uh, já jakoby úplně tomu nerozumím, prostě. Já tím tě, vaším argumentům rozumím, ale nedává mi to smysl. Prostě. Takhle, to co mi když třeba píše Marty, já jsem chtěl taky na to navázat terminátoři. Terminátoři se ukázali a zase zmizeli. Protože terminátor je zase vybájená zbraň. To je vybájená zbraň. To je to je to. potom to hezky to sestříhaný video který neukazoval vlastně naprosto nic a ještě k tomu byl falešný popisek, že jo? Jo, tam <laughs> tak bude, stílelo, takhle, terminator, terminator, je to, když prostě máte přání odce myšlenky. Jo, že prostě něco bude fungovat tak, jak si myslíte, že by to mělo fungovat. Um. jenom, ještě, když se tomu vrátím k těm motorům, jenom chci říct, že nám psali naši již kamarádi ze 128. A jak jsem vlastně fotil tu T80, -ku tak ona nebyla, nebyla plně nasazitelná, ačkoliv nějaký způsobem jela, protože prostě ten motor měl nějaké chyby, on je, on turbínový. tak neměla kompletní díly a už jsou kompletní díly a už ji de facto jak mají nasazenou. Takže ten motor je opravený a zase ten, ten tank jako takový jezdil. On jezdil, ale to je tak všechno, co ten tank dokázal. Prostě ta krabice se posouvala. A teď tam mají tu jednotku opravenou, danou dokupy, takže ten tank má teď ten svůj 100% potenciál toho, co má umět, a ty systémy jsou napájení, napájené tak, jak to má umět. Jo? Takže najednou, ta, najednou je to z krabice opravdu jako živý akční tank, který oni můžou použít. A mají ho vlastně navíc, protože oni mají 10 tanků, a teď je vlastně 11 prakticky za to. A to, to, ta armata zase má problém v tom, že ten, ten, jako ten motor, oni ani ten motor nemají jak vyvinout. Tam doslova, jestli to je ten článek, co si myslím, že o kterém mluvíš, tak tam doslova psali, tam se ten motor musí udělat od znova. Jo, to byl rozsáhlý článek o tom, o tom přesně tak, proč ten motor je, je strašně nevhodný vlastně pro, pro použití v tomhle konkrétním tanku. Jo, Ono to tam bylo rozepsané, ten článek byl dlouhý, my jsme z toho vzali nějaký základní výcůc a udělali jsme ha, -ha, -ha. Protože jak, to jak, stalo... jak umíme jenom my. <laughs> jo. Je, tam, je tam motor z jedničkový fábě s dvouma turbama. <laughs> Uh, o co, jo, o co bychom vlastně jde, takhle. Těch, jo? A, a aby jsme se jako nesmáli úplně. Buďme trochu vámenkovážnější, uh, to, že já udělám uh, vojenskou technologii, která de facto čeká jen na nějaký jeden díl, je normální. A my si to dělali běžně a taky se jim to častokrát nepovede. Neříkám, že ne, prostě tak to je. U, mám, mám technologii, kterou nějakou s nějakým stylem na nějaký kastle. Ta technologie něco potřebuje, a já ještě nemám hotovej Uh, finální, prostě, finální, třeba power PowerPack a tak dále. Uh, Vys. Uh, letectví, americké letectví je tím známý, prostě. Já mám, já mám letadlo, uh, Vys, třeba F-35, naše oblíbené, tak oni nemají ještě úplně hotový uh, ty ty PowerPacky. Nebo respektive, mají tam nějaký, funguje to, je to teď nejlepší bitevník, lomenostíhač, no, oh, bitevník, multi, multi roll uh, fight, fighter nebo takhle uh, na světě. Je. Prostě je, to je realita. Ale ještě nemá úplně hotový ty motory z toho důvodu, že se počítalo, že budou lepší, aby se mohly dávat na to, na to další technologický jakoby, jakoby věci navíc. Rusové si řekli, že to je super nápad a udělali možná chybu, skoro 100% chybu v tom, že udělali podobný přístup a řekli si, teď uděláme moderní technologie, dáme to na kasly a motor, ten dovyvineme. To se, to se vyřeší. Um, problém je v tom, že oni nepočítali s tím strašlivým backlashem, který způsobila vlastně anexe, anexe Krymu. Tak, tak. Jo, tam uh, tohle, to bylo, tohle to bylo něco, co vlastně způsobilo ten zlom. Ono v zásadě ta armata by fungovala. Ta armata na papíře vůbec není špatný stroj. Jo, je to, je to modulární platforma, což ano. je super. Ano. Je to stroj, který má dálkově ovládanou věž, k čemu se v současné době masivně přechází. Ano. Je to věc, která má dobře vyřešenou, nebo aspoň zase na papíře, dobře vyřešenou ochranu posádky. Ano. To znamená nějaký titanový kapsle a takovéhle věci. Ano. A má to moderní, nebo respektive má to moderní dělo, které je schopný používat současnou současnou protitankovou munici, včetně, včetně právě, že jo, munice s ochuzeným uranem Svinec 2, což je což je ruský, ruský ekvivalent vlastně munice s ochuzeným uranem nebo respektive s penetrátorem s, penetrátorem, s uranu, uranem, co používají uh, západní stroje. Už Čili, tak, už těch, 30 let. Je, je fajn, problém je v tom, že rusové neumějí vyrobit drobnou moderní elektroniku, Kterou, na který oni byli vlastně závislí ze západu. Po roce 2014, respektive 2015, v době, kdy se pak začaly, vlastně, kdy začaly vznikat ty sankční balíky, tak došlo k tomu, že oni měli nějakou zásobu. A ta zásoba se montovala do moderních, nebo do modernizovaných vlastně T90 a následně T90M, že jo, ten, ten proryv, který, který jo. vlastně současné době je tak jakoby opěvovaný. A navíc ještě do těch armat. Jenomže, jenomže armata tím, jak to byla proof of concept, jak to byl testovací stroj, respektive neexistovala sériová výroba, tak dostali logicky přednost vlastně stroje, které nějakým způsobem byly schopný fungovat a, fungovat jako celek. To znamená, to znamená ty 90 No a na armatu podle mě prostě to nezbejvalo. Takže já se, já se domnívám, že pokud ty armaty skutečně jsou na té Ukrajině a skutečně jsou použitý uh, jako vlastně dělostřelecké jednotky, nebo respektive jednotky pro podporu a nepřímou palbu, čili to, co by, co by teoreticky měly splňovat ty terminátory, uh, tak uh, Jo, jasně, ale ale ten stroj, pokud se dostane do, do, do přímého boje proti, proti západnímu tanku, a teď se bavíme, nebavíme se, dejme tomu, prostě o, o, o Leopardech, já nevím, 2A4, což je relativně zastaralý stroj, ale bavíme se o, o Abramsech nebo, nebo uh, 2A6, že jo? Uh, Leopardům, Uh, tak bude mít problém. Podle mě bude mít opravdu vážný problém, protože tam vzhledem k tomu, že to je určený, že to používá na nepřímou palbu, tak uh, tam nebudou podle mě dostatečně, dostatečně výkonný ty optoelektronické senzory, které je poskytovat ten přehled o tom bojišti. Ale zase, je to jenom moje domněnka. Jo? Netvrdím, že to tak nutně je. Takhle, já, já ti to... Já teď si, hele, si opo oponenta, máš umít. Um, proč si myslím, že tam nejsou armaty? Je to úplně jednoduchý. Není tam bumerang. Víš proč? Pojdej. Protože bumerang, když hodíš, tak se ti vrátí, vole. Není tam bumerang, není tam... Jak, jak, je ta třetí platforma, co byla z té armaty Kurganěc. odvozená? Co? Kurganec. Kurganec, tak, to je patnáctka, že jo? To je, to patnáctka, to je v podstatě, to je... To, to vajcí, je... T14. No, no, no. Tak, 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 Jo, nejsou tam tohle ty, ty typy protože oni celkově za prvý to mám zase, když to takhle připodobníme je to stejně jako Viper a Cobra Viper a Cobra, že je to Cobra ne, Viper a ty naše vrtulníky konc. Viper a no máš ten, to je ten, to je ten modernizovaný Huey, že jo a vůbec <laughs> dobrý, v pohodě já se v západní technice nevyznám Ka každopádně to, je, to, je, nevzpůr, je, to no. je je to Venom, Venom, Viper a Venom a to jsou vrtulníky, děkuji, děkuji, to jsou vrtulníky, který mají společných přes, ne 80, myslím, že přes 60, tam jde o to, že měníš jenom uh, pohodlná jednotka, stejná, měníš ten, ty věci k tomu. Výborný koncept, uh, osvědčil se, logisticky, logisticky je, to, je to rohlík, je to super. A rusové to sami chtěli mít, že u Kurganiců a u armat. Kdyby Kurganici byli na frontě, tak už tam má nějakou logistickou podporu, mají tam nějaký logistický náhradní díl a tak dále. A to už bych byl schopen věřit, že když se tu ty dva ukážou na jednom místě podobně, tak tam mají aspoň ty techniky, co umí ten motor vzít, víš co myslím, jo. Ale jo. když tam furt mluví o armatě a ani slo, já jsem za celých 470? 427. 427 invaze na Ukrajinu. já to píšu každý den, už, já už ty čísla, už, já už. Každopádně, tak když tam jsem za celou dobu neslyšel, že T15 někde vůbec bude. Ani jednou jsem to nezaslech. A ono takhle, zase je potřeba říct, že tenhle ten koncept, vlastně armata, Terminator, Kurganěc, Bumerang, tohle to byla celá ta téčková série. Tak. tak vlastně byla určená k tomu, by fungovala jako jako jeden celek. Tak. Jo? Původně ano. Ten ten, ten, ten nápad, který dává smysl, vlastně. Jo, je, jo, je, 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 to, je to chytrý, zamysleli se. No, hele, mysleli to dobře, dopadlo to jako vždycky. Dopadlo to jako vždycky. Já to nechci nějak hanit. Hanit? Uh, <laughs> Terminátor sám o sobě, jakožto, jakož to stroj, který je určený k poskytování vlastně palební, podpory pro tankové jednotky, tak je super. Jo? Má to, má, to, má to, uh, kanonový dvojče, má to protitankové střely, ale zase, jo, je to, je to do značné míry něco, jako jsou strikery. Ten stroj samostatně nemůže operovat Vlastně bez tanků. jo? Je to stroj podpory a je to stroj, který funguje v kooperaci. A to, co, to, co my vidíme, nebo respektive to, co jsme viděli z těch z těch, z těch, z těch Terminátorů, tak byl stroj, který střílel do lesa, pak byl střih a pak byl záběr na hořící tank. A... To umím taky. Ano, za tři, dny, za, tři dny, se objevilo video hořícího terminátoru. Jo? A ten stroj jako demonstrátor, jako, jako propagandistický video, byl strašně super. Ono se na to dobře dívalo. Jo? Terminátor střílí do lesa, zničí, zničí, prostě, zničí, zničí celý, celou jednotku prostě ukrajinských ozbrojenců. Super. Problém je v tom, že se to potkalo s realitou. Což, si myslím, je si je celkový jejich problém. pokud na té Ukrajině jsou, tak to, od, tak, tu rusové nechtěj, logicky nechtějí opakovat. Jo? Čili je možný, že tam jsou, je možný, že tam opravdu fungují v té palební podpoře, ale je otázka, je otázka uh, jako proč jsme ji ještě neviděli. Jo? Neviděli jsme, jí, neviděli jsme jí možná z toho důvodu, že co si budeme nahávat, rusové nejsou moc dobrý v tom v tom obseku, v tom, v tom uh, operačním zabezpečení. A to video by Ukrajinci byli schopni nějakým způsobem prostě detekovat nebo něco, no a, a poslali by tam, že jo, Mars. Já jenom teď ukážu jenom, prosím tady ukážu jenom, takhle, takhle vypadá Kurganěc. A takhle, takhle vypadá armáda. Že? Neviděli jsme kurganěc. Je, je tam. Je tam. Na Twitchi. Jo, sorry, já mám, jo. To vypadá kurganěc a to vypadá takhle vypadá armata. Jo, doslova, doslova, je to jakoby couvající, kurganec je prostě sporu na šasy, je to couvající šasy. A nějakým způsobem, já prostě nevěřím, že tam ta armata je, jen kvůli tomu, že nikdo neřekl ani slovo o Kurganicovi. To je vlastně no, no. jeden můj problém. Možná samozřejmě se pletu, jako pletem se občas, ale, ale ten tank, ty technologie potřebují prostě kolem sebe mraky lidí. Když potřebují když kolem sebe mraky lidí během blbý přehlídky, tak potřebují mraky lidí i během nasezení v poli. Jaký přehlídky, Honzo? Nechápu, co myslíš? Jaký přehlídky? Žádná letos nebude, pokud vím. No tak byly, ne? Nějaký. Minulých přehlídek. <laughs> Jinak taková aktualita. Rusům se v Murmanské oblasti zřítila s tíhačkami k 31. Nepsal to, nepsal to dneska Adam náhodou do četu? Bylo to tam. Bylo to tam. Fanalý to bylo. Ne, četu. To je jedno. Nicméně <laughs> takhle, já nechci, já nechci, aby to vypadalo... Říkám že to, to růzka, říkám lidem. <laughs> že, si, že, si, z Ruska děláme jakoby za každou cenu srandu. Jo? My jenom vycházíme v tomhle z tom ohledu, vycházíme z informací, které nám jsou dostupné. A to že, to, že my jsme ji nezachytili, nutně neznamená, že k tomu nedošlo. Ačkoliv si myslím, že pokud, pokud by se tam tyhle stroje objevily a pokud by měly nějaký efekt na bojišti, tak by to naše zdroje věděly. Ať už, ať už, zdroje, které jsou přímo na zemi, na Ukrajině, nebo by to aspoň věděli ty zdroje, kterými, kterými sledujeme. To znamená, že by se to objevilo prostě na, na Telegramu, na Kontakte nebo, nebo prostě na Twitteru, nebo někde. Jo? Ta, fotka, ta fotka by byla. Určitě, určitě, jako takhle minimálně, minimálně ten převoz by nebyl určitě jako jednoduchý pro ně. A ne. bylo by to vidět. Prostě by to tak bylo. Uh, to jsou ty armaty. No. To jsou ty vaše armaty. No, ohledně toho, co uh, to dál? Jak vlastně my, my jsme, pokud nás ptají, jak to vidíme dál. Uh, ne, my takhle rozhodně nesi nechceme hrát na nějaké analytiky do budoucna, nechceme se dívat do budoucna, neumí, neumíme věštit z koulet. Problém je v tom, že víme jen jedinou věc, bude to trvat ještě nějakou dobu. Já, já si můžeme to zase opakovat, já si neumím představit situaci, že by válka skončila jako nějakým způsobem ze dne a den. A nebo že by skončila tak, že jedna z těch stran jako uhne. Jedna z těch stran určitě neuhne, a ta druhá vlastně asi taky ne. Ta <laughs> tam, taky tam by ne. musela dojít fakt k nějakému převratu. A, a... Ten si nemyslím, že je v této fázi jako možný. Já si myslím, že Ukrajinci neuhnou už jenom z toho hlediska, kolik do té války investovali. A teď se nebavím o penězích, ale bavím se o těch životech. Ano, ano. Jo, opět životek. Opět bavíme se o tom, že. Mají oni mají morální právo obránce. Tady je otázka, kdy budou volby na Ukrajině. Podle mě nebudou. Nebudou, protože máš, máš staný právo vyhlášený no. a... Omezený občanský svobod. To, to, je, to je, to je, i v, našem, v naší ústavě, nebo teď nevím, jestli v ústavě minimálně, ale ve chvíli, kdy dojde k válce, tak se, tak se vyhlášuje vlastně výjimečný stav a, a volby se odkládají ad infinitum vlastně do okamžiku, než nebezpečí pomine, mám takový jinak, pomoci, abyste jenom pochopili tak... jak, je stano, jak je staný právo na Ukrajině, tak je stále a to znamená, že ve 20, ve 20 Dva. Jedna hodin je komandantský čas a všechny blokposty jsou zavřený pro všechny to jsou zavřený, jo? bez nějakého speciálního povolení nemůžete projít blogpostem a ty blokposty tam jsou skoro všude a Prostě vás, vás prostě odmávnou, prostě tam nemůžete. Prostě vás, buď vás uh, začnou řešit, co tam děláte, kdo jste, proč jste. Do vás odmávnou zpátky, protože oni mají ty zóny, jako cibule, mají zóny. A po se třeba, buď přes noc lesem, mně je to jedno, ale prostě komandácký čas přes ten post bez povolení nejdeš. A oni tam držou, jako tam to tak prostě funguje. To je prostě bez, bez nějakých reálných, jakoby důvodů tam se nemůžete pohybovat. To si také, jako lidi myslí, že tam může každý, kdo chce, jak chce, co chce. Ne. To se to není tak. A ještě eh, jestli je problém vybavit leopardy termovizemi. No, otázka je, jestli mají ty termovize nebo nemají ty termovize. Ono koupit z termovizi na obrněný vůz na tank, na cokoliv. To není, že si koupím kukátko, jako má myslivec každý tady u nás. Jo, to, není, to není za 100 tisíc tamhle v Army Shopu. To jsou úplně jiný přístroje. Jo. To je... A když ty přístroje nám prostě nedají třeba, když třeba ty Němci nechtějí do těch Leopardů dát nějaký termální přístroje, tak kde je mají vzít? Ty španělský, ty španělský Leopardy je rozhodně nemají. Uh, ptá se Marty, jestli musíš mít speciální leopardí typ. To se nebudví od typu tanků, ale od typu kanónu. To znamená, ty musíš mít, musí to, musí to, fungovat, musí to fungovat, spolehlivě fungovat a musí to být vlastně kalibrovaný na konkrétní, na konkrétní typ zbraně. Jo, to je jako kdyby jsi si koupil optiku na, na, na 308 Winchester a střílel pipi česku. Jo, fungovat to nebude, respektive takhle. Ano, jsi schopný se s tím naučit, ale nebude to, ne, nejde o soket, nejde o soket, jde, když to, když to řeknu hloupě, o záměrnou osu. Jo, ta bude mít, bude mít jiný, bude mít jiný, uh, jiný kříže, tak to řekni. Jiný kříže, jo. jiný, kříže, jiný vzdálenosti tak, a všechno. Tak, tak, tak. Když, když, prodává, když si kupujete, když máte někde ty myslivce třeba a má nějaký, každý má pušku, tak skoro každá ráže má vlastní, má vlastní osnovu, na kterou se dívá. Záměrnou, má jiný, jiný, tak, jiný dopady, tak, tak. má jiný vzdálenosti mezi tečkama, když to řeknu hloupě. Jo, je to, není to, není, to, není, to, není to univerzální. Ale Meopta by to nezvládla. Zvládla, meopta, ne. asi by to vyrobit zvládla. Jako takhle, nezvládla, nezvládla. Meopta, pokud se nevím, tak Meopta nedělá prostě e, tu techniku. Jo, to prostě, a hlavně to, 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 už je, to, už je, to už není o tom, že dělám optiku nebo nějaký termo, to už jde o to, že dělám prostě optoelektronický systém. Jo, to, to, to je systém, to je balistický počítač, to už je, to, to, už je, to už je takový celokoncepční technologie, kterou prostě třeba v Čechách umí jenom pár firem, myslím, že dvě jenom, na Slovensku taky a má to, když to řeknu blbě, monopolizují to jenom tady dvě firmy. Jedno z nich je FP Defense, která teď nevím pod kým je. A druhá je, druhá je že Excalibur Arms. Jo, to, jsou, to jsou reální, to jsou reální firmy, které mají zkušenosti a mají schopnost to vyrobit. Jo, třeba jako, protože Excalibur dokonce je jeden, jedna, jeden, typ modernizace, co Ukrajinci používají. Na, na, na nějakým, na nějakým tom jako levelu, jo. Ale Jo, to, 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 prostě... Dodávala termovizi a dodávala nějaký, nějaký s... typy, nějaký složky. Jo. N nebylo to kompletní jako vej, hotový zařízení. To si, strašně, to si, strašně, musíte, to si strašně musíte jako uvědomit, že to je jako auto. Jestli si myslíte, že auto se vyrábí jenom v Boleslavi, protože to je Škodovka, tak to není pravda potom, jako teď se čekalo, čekalo se na 200 000 hotových aut, protože prostě nepřišly, kličk, nepřišly ty čudlíky do aut, nebo kličky, nebo cokoliv. Ten subdovatelský systém, který tady byl během míru, je ještě furt, jo? my tady jako, my tady nemáme Teslu, která vyráběla 100 000 elektronek prostě pro nějaký jiný systém. Gumičky nepřišly, přesně tak, jak říká, jak, napíšem, jak píše Geek, se gumičky nepřišly. A Že... To, že nepřišly gumičky je jedna věc já dělám, dělám, dělám v logistice a zaměřuju se zaměřuju se na, na přepravu z Číny. A, a ten fakt ten fakt že ty věci nepřišly tak spočívá trošičku jakoby v něčem jiném. No třeba kontejnerová přeprava přes Rusko po vápní stezce tak funguje naprosto bez problému. a, a naše firma tak je schopná schopná, prostě ten kontejner do tří týdnů do tří týdnů dodat z Číny a do Evropy. Úplně bez problémů. Jo. A ten problém vychází z nějakého nedostatku materiálu, konkrétně prostě v té konkrétní fabrice, odkud ta konkrétní firma bere. To prostě není o ničem jiném. To si myslím a doufám si tvrdit, že s válkou nemá úplně co dočinění. Všechno se vším, jak se říká. To je, je to propojený, všechno je propojený, až na to, že tak trochu jako vůbec. Záleží na tom, záleží na tom jestli to propuješ vole bod jedna s bodem dvě, s bodem tři, s bodem čtyři, nebo jestli to propuješ vole a děláš si z toho, co potřebuješ, aby tam bylo vidět, že jo? jo? Je to tak, je to tak. Tady Geek, Geek, se ptá, jakoby, že viděl, když byl zrno a Papadopoulos, já jsem to řekl poprvé dobře, v Insideru, tak se odvážili dělat odhad výsledků, že na možný výsledek války a přiznali, že není reálný Krim, pokud si pamatuju, shodli se, že nejlepší výsledek bude návrat na čáry 24. Hele, takhle. Jak jsme se bavili o tom, že by se tam stal nějaký převrat? Na Ukrajině. Tak si Měl myslím... To... No? to, mělo by v Rusku, ne na Ukrajině. Ne, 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 ne. Jako jasně, ale s těma volbama a takhle, jak jsme se bavili. Pokud Měl by takhle. se stal nějaký převrat na Ukrajině, tak by to bylo, kdyby někdo tam nahoře řekl, no nám bude stačit ta čára na o 4. tak potom možná bude nějaký vojenský půjč, protože ty lidi na těch na frontě, ta, ta, masa mobilizovaných, ta masa, jak to říct, uvědomělejch lidí, kteří prostě mají nějaký názor a jsou tam, je tak veliká a oni to prostě chtějí dotáhnout do konce. Je budíším, budíším jako v tom, že prostě se teď neboje o Kursk. neboje se o Kursk. Tak oni jsou asi částečně jako přemotivovaný, že jo? jo uh, jsou, na jsou... Ukrajina nějak výrazně neprohrává, tak. těm rusákům se tam v podstatě extrémně nedaří. nedaří. ve vlastně srovnání s těma jejich plánama, takže takže oni jakoby ty Ukrajinci toho sebevědomí budou mít asi hodně vysoký. A přijmout nějaký jako poloviční míry by, pokud ne, nedostanou jakoby fakt přes držku, tak si myslím, že, že pro ně bude vlastně už jenom z toho, že jo, že ten obránce, když útočník nevyhraje, tak ten obránce je prostě na koni, že jo. takže uh, myslím si, že ty ukrajinci budou chtít jakoby všechno. Ale já bych si k tomu dovolil říct jenom, že já pány zrna a, a Papa do Půl se uznávám. Jsou to, jsou to, myslím si, lidi na svém místě, co se týče aspoň nějakého referování o válce. A do značné míry si myslím, že ten Krym je pro Rusko natolik strategický, že nějaký... Ježiš, důvku nějaký případný boje o ten Krym by reálně mohly vyústit v to, že to Rusko nezvládne. Udělalo, udělalo, něco, co asi nikdo nechce, aby udělal. bavíme, se, bavíme se ať už o taktickém nebo nějakým strategickém jaderném útoku. A reálně, jako pokud, pokud Rusko přijde o Krym, ztratí Sevastopol, ztratí možnost dostat se ven z Azovského moře a v tu chvíli je v pytli. z, hlediska, z hlediska mezinárodního obchodu je v podstatě v pytli, protože to byl do roku, do roku 14, tak to, byl, to, byla, to, byla, jedna z možností, jak, jak Rusko mohlo reálně vyvážet uh, zboží a dovážet ve velkém množství, v dostatečně velkém množství. Bavíme-li se o, o zase v té logistice a, a obecně v tomhle s tom jako nějakou chvilku dělám, tak vím, jaký množství, jaký množství se převáží po moři. Jo? To jsou, ano, to je pravda, ano. Nehledě, nehledě, na to, nehledě na to, že by to znamenalo, že ruská flotila se nedostane ven z Azovského moře. Nebo do něj. Jo? Takže bude nucená, bude nucená obeplouvat, obeplouvat celý svět, aby se ze středu moře dostala prostě zase k ruským území. A jedno, jestli pojede, jestli pojede prostě přes přes uh, přes La Manche, nebo, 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 nebo pojede jižně s Suezem, ale uh, bude to bude to strašná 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 odchylka. Pardon. Jo, pojde. Jo, uh, jasně. To jsou, to jsou jejich prostě jako jejich karty, proto to, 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 to tlačí, ale... To není ale problém Ukrajinců, že jo? To není, ano, to je Ukrajinců úplně jedno. Je Ukrajinců je to úplně jedno. Jako popravdě Ukrajinci by byli radši, no. kdyby, kdyby vůbec Krim neexistoval. Jo, pro ně je Krim problém, že jo? Oni ho musí zásobovat, oni tam musí dělat nějakou logistiku, oni tam musí dělat prostě nějaký, nějaký věci, budovy, oni, oni to nechtějí Oni jako, jako kdyby, kdyby tam bylo, byla voda místo toho, tak jsou spokojený. Ale, ale, tady už se bavíme o tom, že my jsme si, my jako lidstvo, nebo západní kultura, já nevím, jak to lépe, lépe uchytit, my jsme si navykli, že většina věcí je reál, má reálný základ na nějaký jakoby, finanční logice, na nějaký jakoby, logice eh, příčetnosti, na nějaký tý logice toho, že děláme to pro nějakou obchod, budoucnost, etc. etc. Mm. Ale zapomněli jsme, zapomněli jsme, že existuje možnost toho, že to lidi dělají z toho důvodu, protože to tak cítí, protože jsou hrdí, protože, protože, jim bylo ukřivděno, protože jsou uražení, protože jsou uh, s nějakým způsobem jakoby, uh, Víš, to myslím, pomoct mi se slovama, jakoby. Víš, co myslím. Jo, ale nedělej to jenom pro prachy. Ale uh, tady jsem <laughs> někdo píše, že ještě mají Rostov na Donu. Rostov na Donu je právě v tom uh, Azovském moři. Jo. Ten, to by jim neřešilo, to jim neřeší vůbec nic. Uh, mě ještě napadlo, um, že jo, světová válka pořád v hlavě, tak uh, mě napadl ještě přístav v Batumi, ale ten je vlastně dneska v Gruzii. Takže jo. Rusové by byli úplně a jejich jižní část by byla úplně odříznutá od světa. Už by nám tam nevadilo nikomu. A rozhodně ne Ukrajincům, ale jak říkal, jak říkal Adam, prostě mohlo by to vést k nějakým nepředvídatelným věcem, který by mohly vést k dalším nepředvídatelným věcem a to už je moc kdyby kdyby, takže bych asi... Já bych se na to asi jakoupé vykašlal. <laughs> Takhle. Já si myslím, že co se týče Krymu, tak v budoucnu je jedna, jedna z možností, jak to nějakým způsobem pošéfovat. A by hypoteticky byla v tom, že by se Krim stal nějakým autonomním územím, který bude pod zprávou nějaké třetí strany. Je strašně těžký říct, která strana by to měla být, jestli by měla být z východu, jdeme tomu Čína, nebo ze západu což se Rusům prostě líbit nebude. Turci se snaží. Turci by se snažit mohli, teoreticky by to asi možná i smysl dávalo, ale zase, jo, Krym by musel být přísně demilitarizovaná zóna. Jo, to je, to je v každém případě. Tam by, na Krymu by nesměla být žádná základna. A co si budeme nalhávat, Sevastopol je strategický místo pro kohokoliv, pro kohokoliv z těch uh, všech těch. Jakoby nějakým způsobem party part, participovaných stran. jo? To je to, je, to prostě co, jako jo. Sevastopol je vojenská základna, na kterou se připlesklo město. <laughs> v podstatě jo, je to tak, je to tak, Sevastopol, Sevastopol byl vždycky vlastně vojenskou základnou, že jo. Jo. Postupně Už od Petra postě... Velikého tím, jak tam byli vojáci, no tak logicky se na to prostě navalovali, navalovali se na to hospody, nevěstince a, a, a z toho vlastně vznikaly, další a další, další podniky, které tam prostě začaly nějakým způsobem prosperovat, jo. Hele, hele, opustme, opustme Krim, teda. <laughs> tak jsem to nemyslel. Ale ještě než to skončíme, protože už máme deset, tak jen tady je, jestli jsme rozbírali západní techniku a jestli je na frontě, nebo to stačí na protiofenzívu, a jak se cvičí na západě? Vojáci na západě se cvičí všude. Jakože všude. Je to z toho důvodu, na půl samozřejmě chce do pomoct Ukrajincům, pak je tam velmi důvod takový, že my, jako západ, nejsme schopni, doteď jsme nebyli schopni se naučit cvičit mobilizovaný lidi. Všichni, všechny armády na to víceméně, nebo všechny armády na to mají zrušenou povinnou Vojenskou službu. A míci to mají vlastně polodobrovolný, pokud se nemýlim. Mají tam drafty, že jo. A celkově za to prostě je nikdo, kdyby teď k nám mělo přijít 20 000 vojáků, aby se vycvičil, nevím, nějaká brigáda, nebo něco podobného, brigáda, několik divizí, nebo tak nějak, tak jak se to mají ty instituty naučit? Takže to, že sem přijde 4 000 vojáků a nikdo se jim věnuje je strašně velký prostě jako potenciál pro ozbrojené složky jakýkoliv státu naučit se to, co zapomněli. A z toho důvodu to všichni chtějí, všichni to chtějí, Slováci to chtějí, my to chceme, všichni to prostě chtějí, protože máš tam motivovaný lidi, kteří se chtějí učit a máš k tomu nějaký instruktory, kteří potřebují zkušenosti, potřebují zkušenosti. Takže to všichni chtějí. A západní technika je na frontě, teď jsme, jestli se cvičí stoprocentně, nemyslím se, že se, takhle, na ofenzivu se asi šetří, ne, že by se šetřilo, protože to chtějí, ale protože to cvičí. To znamená, že oni cvičí západní, nebo masivní západní techniku, teďkon cvičí svoje vojáky a tím pádem to vypadá, že ji šetří, protože logicky oni na to lidi nemají, musí je vycvičit, pak to můžou použít. Jo? To jsou základní postupy, nejde to jinak. To člověk prostě nějakým způsobem nemůže, nemůže to uh... Ob... Mám prosté slovo, ale to je jedno. Wait. Tak. Uh, ono takhle, je to, je, to, je to to, co říkáš, co říkáš je v míry pravda, protože spousta lidí si, nebo ne spousta lidí, ale nějakým způsobem analytici, který třeba my bereme seriózně, ať už je to nevím, H.I. Sutton a takovýhle lidi, tak skutečně tu, tu, ukrajinskou stagnaci nebo, nebo nějakou drobnou ztrátu území připisují tomu, že Ukrajinci v současné době cvičejí uh, lidi. Že nemají vlastně na Ukrajině dostatek lidí na to, aby byli schopní efektivně dělat nějakým způsobem protiútoky, kromě, dejme tomu, třeba drobných lokalizovaných uh, nějakých ofenzív, jako probíhaly dva, tři týdny zpátky vlastně u Avdivky, kdy se jim povedlo, se jim povedlo uh, vyhnat, vyhnat vlastně Rusy od, od Severného a, a, vlastně z, z jakoby městských, městských hranic právě u té v No. Jo. Je, to, je, to, je, to, prostě tak, že když, když, někde, když někde zapojíš ty jednotky, nebo respektive v současné době, když Ukrajina někde zapojí ty jednotky, tak uh, někde jinde ztratí. Jo, bylo to dobře vidět, že když se, když se, když se Ukrajincům dařilo u Avdivky, měli být drobný, nicméně zhruba porovnatelné ztráty vlastně územní u, u té kreminy. U kreminy, ano. Jo, kde, kde, přišli, kde přišli o ty svoje pozice vlastně v Serebriánském lese. Takže, takže uvidíme, uvidíme, jestli ta protiofenziva něco zmůže. Byť já si třeba osobně myslím, že Uh, to bude zhruba stejně nejli pomalejší to získávání toho území, než bylo, než bylo v tom Khersonu právě, který jsme tady dneska řešili na začátku. Už jen tomu, že v době Khersonu tak fronta byla kilometrově dvojnásobná než je teď. To je... Zhruba, no. No, jako, beru to hodně zhruba, ale, ale prostě zase, zase ta saturace těch jednotek na té frontě byla úplně jiná než je teď. I, ne, jako, jo, to jí, no. prostě je to, co se vždycky, vždycky se to jak ukáže prostě na, na těch, na, na té intenzitě, intenzitě té fronty. Jen když to tady ještě dořeknu, francouzský kolový tank, můj názor na kolový, kolový tanky je fakt takový jaký. Tank, na to kol... -tání. Chceš fakt tajníku? Cože? Jestli chceš fakta. Je, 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 je <laughs> mi fakta. Je, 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 je -a. -a. Ale v NATO tak jsou jenom tři země, které mají vojnu, povinnou, a je to Estonsko, což chápu, je, je to Řecko, což chápu, a je to Dánsko, což nechápu. A přesto Dánsko je jeden z největších podporatelů Ukrajiny. Ok. No, percapitáce, tak... jo, no. No takhle, Dánsko, Dánsko se bojí, že jim někdo vezme, asi Gronsko nevím, víš, co ty víš, jako. Díž... Kolový tank se chtěl doříct, uh, pak mám ještě jednu věc a pak jdeme spát. Přesně tak, přesně tak, pak jdeme, pak dadý. Uh, ohledně, ohledně kolového tanku, uh, já si myslím celkově, že prostě kolová, kolová vozidla tohle, toho styl, tohle toho typu jsou buď na velmi specifické bojiště, velmi specifický bojiště, a nebo prostě v době, kdy potřebuju šetřit, kdy prostě nemám na pásy. Jo, mechanizace jako taková nebo jako mechani mechanizace pásových jednotek to jsou drahý stroje, nároční stroje na údržbu, nároční stroje na, na uh, užívání ale jsou to stroje, který dělají tu ofenzivu, dělají ten útok dělají tu práci a jsou efektivní, sto že jo? jsou efektivní v podstatě jsou, v podstatě ano a kolová, kolová platforma je prostě Lidl verze, vždycky to tak bude je to rychlý jasně, umí to dělat nějaké věci, umí to dělat purlomy, nebo, umí to rychle, umí to rychle přijít, to, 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 jako, když mám, když mám jednotku, tak co potřebuju? Potřebuju to dočíslit, přestřílet, dočíslit, přestřílet. Jasně, toto to to, oni to umí, umí to hasit. Ale určitě to nemůže držet frontu, určitě prostě nemůžu mít zakopaný kolový, kolový vozidla prostě ale ten stroj na to není určený, to je, to je v podstatě to, co byly, to, co byly ze druhé světové války, nějaký ty helkety, že jo, nebo něco, to jsou stíhače tanků, jo, slabě pancerovaný dělo, dělo v tomhle případě na kolech. Tak, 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 jo, jo? Prostě, rychlá, prostě, rychlá, Rychlá, pohyblivá věc, která je schopná přijet, zlikvidovat ten tank a zdrhnout dřív, než, než se na něj prostě vrhne zbytek, že jo. Což ale v dnešní době už je problém, protože eh, drony, druhy jsou rychlí, jsou efektivní jo. a kolový kolovej tank nikdy nebude mít takovou ochranu pásový tank. Nejde, už, to, už z povahy té váhy to nejde. Jo? Nemůže, nemů, nemůžu dát prostě aktivní, aktivní prostě pancíř na kolový tank. Nebo kolovou, kolovou platformu, prostě to nejde. Já můžu mít nějaký samozřejmě menší platformy, třeba uh, oni s tím hodně experimentují teď s Izraelci, trofy a tak dále. To funguje, Funguje to jinak, než si všichni asi myslí, protože to funguje jako ty vějířovitý typy, koušeli to na hamvíčkách a tak dále, ale nikde to není, protože to prostě nedává ta, ta, ta cena a ten výkon, tam prostě není. Jo, já můžu mít, můžu mít super skvělej uh, kolový tank a můžu najít dát super skvělou techn techniku a technologii, ale když je to drahý jako pásák, proč bych si nekoupil sakra pásák? Jo. Je to tak. Je to uh, tak. Marty mu <laughs> se líbí, jak se to umí snížit a zase zvýšit. No, to je, to je přesně ten hlavní důvod, proč uh, oni třeba tohle z mají švédě na svých stíhačích tanků. 4, -3? Jsou, což jsou, což jsou, ale, což jsou, ale ten, uh, já nevím. A platformy. Nicméně, to je přesně ono. Jo? Ten tank je dělaný na to, aby byl schopný projet složitým, nebo takhle, ten tank není dělaný, to by byl schopný projít složitým terénem, ale rychle někam přijet, tam v podstatě vykouknout, vystřelit a zmizet. Tak, tak. Jo, to je, to je ten hlavní důvod. Kde má, kde má smysl investovat v rámci tohle z toho, aby to neznělo, že jsem proti kolovým platformám? Já vlastně jsem i pro kolovým platformy. Kde má smysl tu kolovou platformu řešit? Je to, že nemám, já si myslím takhle. A, a i zjistili u těch strikerů, že dát 100, 105 jsou, jo? jo? 105 mm kanony nahoru, není to nejlepší. Zjišťuje, ustupuje se od toho prostě, to, to je realita. Ale když na kolovej, podobnou kolovou setup, kolovou platformu, to je to slovo, dám třeba minomet, těžký minomet, tak se bavíme úplně vojní zbraní, která z mýho pohledu už má smysl najednou na to smysl má prostě, mám kolovou platformu jako, jak jsou třeba ty boxery s těma uh, má, jak se jmenujou to je super, to je, to, je ta, to, je, to je těžký minomet, dokonce jsou už automaticky těžký minomety, je to rychlý, přijede to, vysype to šišky a zmizí to, super ale zase, není to doboje tank proti tanku, ne, nevím proč bych prostě měl dát 105 proti T-80 Nemluvím o tom, že prostě ta 105 nemá tu energii na to ten tank zničit tak tady se bavíme o tom, že to je přesně palebná podpora pro ty tanky. To znamená nějaký ekvivalent vlastně těch ruských terminátorů. No vlastně, no vlastně. Je to věc, která má v podstatě kosit pěchutu, případně likvidovat lehkou obrněnou techniku, zatímco tanky se soustředějí na tanky případně opěrný body. Tak, tak. To zase, zase, té teorie nasazení 90. let? kdy prostě nějakým způsobem jsem myslel, že to takhle bude, že budou expediční lehké tanky, třeba i kolový, ale ve výsledku se ukázalo třeba Ukrajinci s těma svými bucefalů, to je, je to ono, to je, jasně, a tam je 35, na tom pokud se nemilím, tak prostě tím dokázali ty tanky propálit. Dokážu dělat to, co nedokáže 105. No. Jo, to prostě, jako takhle, nejsem, nejsem technik, jo, technik, Počkej, ale pozor, jo, jako... Bucefalus, Bucefalus, to je pro ty, pro ty z vás, kdo nevědí, tak je to vlastně vývojový, vývojový stupeň BTR. vlastně klasického jakoby BTR 80 -ky, 82 -ky, Já to najdu. Který je upravený, upravený speciálně vlastně jakoby na základě, na základě ukrajinských, ukrajinských požadavků. Uh, A co byly, co byly záběry, dejme tomu třeba uh, z Mariupolu a takovýchhle, co se, co se, co se, vlastně co byly vidět, tak ten bytě to obrněný vozidlo, nebo vlastně kolový obrněný vozidlo, tak to bylo schopný co do síly a destrukční síly, schopný konkurovat tankům. Jo? Protože ten, ten kanón je schopný vlastně vypálit v poměrně rychlém sledu dost munice na to, aby byl schopný tu posádku v tom tanku um, Nebyl blbej termín to říct, ale omráčit. Jo? Protože prostě pořád ta posádka sedí v železní krabici nebo v ocelové krabici a ten rachot, hluk, je, bavíme se potom o poškození průzorů, bavíme se o poškození hlavně, bavíme se o poškození optiky, elektroniky a takový dlho, Tak je schopný ten tank v podstatě očesat do té míry, že je že nebo je schopný. No, to, je, to je vlastně jeden, jeden z důvodů pro nasazení, pro nasazení takového vozidla. A ten stroj, když ho srovnáme třeba zrovna s tím Terminátorem, který tady do nekonečna omíláme dneska, uh, tak je zhruba stejně efektivní, nejli efektivnější. A to z jednoho prostého důvodu. Uh, bucefalus má uh, jako fyzickou uh, vlastně jakoby podporu, ne podporu, stabilizaci toho kanonu, samotný hlavně. To, co je veliký problém u Terminátorů je v tom, že tam je na tom dvojče. A to dvojče, když začne střílet, tak po chvilce ta hlaveň začne oscilovat. Začne dělat, začne dělat kruhy, osmičky a v tu chvíli se dostáváme tam, co vlastně jakoby nechcete. A to je hodně, hodně nepřesná palba. Jo, ono se to může zdát, ono se to na první pohled, nebo, nebo jakoby na první doboru se to může zdát, jakože super, aspoň větší rozptyl, nicméně, nicméně pokud, pokud uh, ten stroj netrefí to, na co míří, tak je to prostě problém. To si, to si asi jako to asi pochopí každý, jo. Ohledně toho, jestli vás třeba pak uh, zajímají tohle ty technický uh, mambo-jumbo, tak jsme určitě, jsme určitě schopni nějakým stylem Ondra, který nám píše technické články. Teď jsme vlastně deska. jsme vydali druhý článek o rozpa, rozpa, rozpoznávání tanků sovětské školy. To znamená, že T64 a T80. Předtím jsme měli T72 a T90 ještě bude nějaký třetí a tak dále, a tak dále. Takže jsme určitě schopní, jsme určitě schopní s Ondrou to potom nějakým způsobem dát dokupy. On se i nabídl, takže bychom si ho se mohli i mezi nás pozvat. takový malý my, my, Ondra na gauči a tak. Jsme schopni nějakým stylem ho vyspovídat. On má obrovský zvláštní autistický znalosti, který mě vždycky překapují, kde bere čas a, a, a je schopen prostě se nad tím i zamyslet. Hlavně teď, pokud se nemůžeme dělat něco o dronech a tak dále, takže určitě bych ho sem pak přizval, můžeme ho tady vytěžit, můžeme se o něm o všem možném bavit. Je to, je to kolík, je to super kluk, takže to můžeme nějakým způsobem slíbit, pokud se nemělím. A jo. A určitě bychom byli schopni jako by i víc zkusit to rozebírat, ale nejsme samozřejmě technický fórum, nejsme technický jakoby kanál musíte počítat, my jsme jenom prostě nějakým způsobem lajci, co místo toho, aby koukali na TikTok, tak koukáme na vojenský video. Tak jak? Dobře. V poslední deseti minutovce, doufám. <laughs> <laughs> Vy s námi nikomu mohl říct o té který jsem si teďka všimnul. Něco pěkného. Uh, je to pěkná kšeltovka. <laughs> Je to, je to, je to, je to taková pěkná, On to pěkná... hubu a povídej. Je to, je to křitovka, je to, je to, je to Je to Origu Multicam. Je to, je to, to Origina, Origina Multicam. Origina. Nice. <laughs> um, je to... Uh, Nějakým způsobem jsme přemýšleli, jak třeba posunout dál nějaký, řekněme tomu, financování, protože tak trochu... Uh, my si teď připravujeme na jeden rozhovor s Pájou, že Pájo? No. Budeme, budeme pravděpodobně v jednom eh, podcastu eh, jistého našeho známého na volné noze. A tam nás velmi zaujal otázkou, která mě překvapila. A to je to za předpokladu, že bychom měli 200 korun na hodinu, kolik bychom vlastně jakoby stáli, kolik by stály naše analýzy. A mi se to líbilo, tak jsme si spáju sedli a počítali jsme počítali, a když jsme to vzali hrubo a hrubo, tak nám vyšlo, že jedna analýza stojí 5000 korun. To si myslím, že je reálná cena, ještě si myslím, že je trochu menší, ale přátelská cena, 5000 korun. A... Takže si všichni připravte penženky, protože od příštího týdne <laughs> přicházíme na plně a... Ale, ale k, tomu, k, tomu, samozřejmě, k tomu samozřejmě jako nepočítáme sl slzy dětí, který neví tatínka a tak dále, tak dále. Nicméně, když jsme to vynásobili eh, počtem analýz, který nás stály některý i, i Vlasy, tak jsme se dostali k částce za celou válku od začátku války kolem dvou milionů. Že abyste věděli, jakým způsobem vlastně. Jak se nás musíte vážit? To do toho nepočítáš všemožní články ne, ne, a tyhle ty krávoviny. Nepočítám články, nepočítám, nepočítám nějaké naše srandy, jako nepočítám vůbec celou Ukrajinu, nepočítám humanitárky, co jsme posílali a snažili se pomáhat, nepočítám prakticky všechny možné pomoci, neziskovkám, jak jsme měli kluky na rozhovory, počítám čistě jenom analýzy a tam se teď fakt dostáváme k dvou milionům, což je hezký, to je pěkný, to je... To je takový jako humanitární PR. Nicméně... Akorát, že ty prachy nemáme. Co, že? Akorát, že ty prachy nemáme. Ale zase, víš co, když to bereš potás, když se na to podíváš jako bývalá ministrině financí, ne. Tak to ne. jsou peníze, peníze, které jsme mohli mít a tím pádem jsme ušetřili. Takhle to nefunguje. To je jak říkám to Manželce. To, Přesně. Se, ale vyslově znamená, že jsi ušetřila. Ty jsi ty prachy jenom neutratila. To že, ty, to, že jsem ty prachy nenaházal do bedny. znamená, že jsem ušetřil. <laughs> tak z toho, z toho důvodu vlastně jsme si řekli, jakým stem to chcem dát dál. Ty kafe nějakým způsobem podporují náš přísun kofeinu a pak samozřejmě nějaký cesty, vystřeba ta Ukrajina, tam jsme taky do toho hrábli a tak dále, a tak dále a přemýšleli jsme, jakým způsobem to rozvinout, takže rozjedeme Patreon. Samozřejmě, kdo bude chtít, tak přispěje, kdo chtít nebude, tak nepřispěje. Jo. tam Patreon má tu výhodu, že oproti kafe, který je prakticky jednorázový, tak vy můžete dát třeba i ten nejmenší nějaký ten, ten pledge, ten týr ono se vám ta, ta, ta stovka, nebo kolik to bude, prostě bude strhávat, budete mít dobrý pocit, že nám třeba pomáháte a až vás budeme srát, tak to prostě vypnete a, a, hotovo a no hard feelings. No a pak jsme přemýšleli dál, že tam dáme nějaký jiný věci k tomu třeba, že je to fair jako lidem, co nás podporou dát nějaký ten merch, protože strašně moc lidí, ano, pá už připravený, strašně <laughs> moc lidí e, nám píše, jestli bude nějaký merch, jestli se budou moc nějakým způsobem stotožňovat s s naším symbolem nebo s naším projektem. My budeme velmi rádi. Shifty tohle to není náš projekt. No, není, ještě, ještě nevlastníme ale... vlastní brigádu. Jak? <laughs> zasunout, zasunout si někam je vždycky super. A takže nás to nás se napadlo, že nějaký ty týry dostanou lidi nějaký dárky. Vy třeba vystřeba vy třeba trika. Ty to asi ne, protože polo trika jsou takový jako až moc fapanci. A normální trika, oni teda budou mít tohle po Je to, je to, je to cool. Honzo není a tady musím souhlasit s Pájou, že ve předu mělo být malý logo a vzadu mělo být napsáno válka se nemění. Tak. A... Ale to je jedno. Mně je to, to jedno. Potom. Mně je to jedno a jak jsem říkal, tak jsem udělal. V naše, je... naší malý demokratický, demokratický totalitě. <laughs> Tak, no a právě, teď se dostáváme k, k, šil, k šiltovkám. Toto ty ta šiltovky jsem udělal jen tak jako pro pro mě a mýho, mýho kamaráda, jak jsem byl na Ukrajině. Takže myslím, že kdo se nám půjde na Ukrajinu dostane šiltovku. Vypá jo, těší se. Jabol. Ale Je máme tady samozřejmě jazy, ty, co budeme normálně nějakým způsobem špatné Dávat. Dáva, dávat patronům a to jsou to jsou um, na křetovky černý. Já je zkusím tady jako bindat. Jinak patron bude, až uh, jeník přestane prokrastinovat. A Buy Kafi umí pravidelnou podporu, ale samozřejmě Patreon je zavedenější, takže k tomu nemám co víc říct. <laughs> já bych chtěl jenom tady, jak, jak nevidí tatínka, však to se tam děcka pořád motají, jo. Uh, ono si to, uh. ono takhle, ty analýzy a všechny tyhle ty věci, tak si vybíraj se, vybírá si to svoji daň na té rodině, jo. Není to, tím, tím nechci zbuzovat nějaký, nějaký jako smutek nebo nějaký prostě hej, dejte nám prachy, o to mi vůbec nejde, já to pro peníze nedělám, pro peníze jsem to nikdy nedělal. Myslím si, že to je z naší strany asi ze všech, jak jsme tady byli, i z Denda, takže to je prostě morální povinnost. Tak. Jo, já, už jsem to, já už jsem to psal, psal jsem to do komentářů, psal jsem to i jinde, ale když to nebudeme dělat my tak dobře, jak umíme, nebo nejlíp, jak umíme, tak to bude dělat někdo jiný a bude to dělat hůř. Je to tak. A, a já se, třeba já konkrétně nemůžu mluvit za ostatní, ale myslím si, že je to dost podobný. Tak prostě ten volný čas, který nedáme rodině, tak místo jiných koníčků, tak v současné době trávíme tím, že prostě prolizáme vše možný internetový zákoutí. Aby jsme prostě našli nějaký informace a byli schopni potvrdit ty zprávy, které kolují a, a, pak jsme to mohli napsat do té analýzy bez toho, aby jsme se báli o to, jestli to je nebo není pravda. Jo. jo. Není, to, není to sranda, není to nic na druhou stranu nějak jako omezujícího, ale, ale je to je to, prostě, je, to, je, to prostě, věc, která logicky jde na úkor jiných, jiných koníčků nebo jiných možností. Jako jo, Samozřejmě pro mě, a myslím si, že i pro ostatní kluky, kromě Jendy, uh, tak ta rodina je a bude na prvním místě. Ale, jen no z toho ale... jenom chci napadnout, pro mě jako moje rodina je taky na prvním místě, jo? já nechci, díky shifty, fakt ti děkuju tyhle. Byl to vtip. Byl bej. nicméně, nicméně... Uh, jo, jako je to, je to, je to, je to prostě, je to, nese si to sebou nějakou dání. To je, Jinak byste je pochopili, tady, uh, proč vlastně, proč vlastně řešíme, řešíme, to nějaký to financování festem vlastně Patreon. Uh, za první, některé tohle z ty věci, jako třeba grafiky, tak chceme nějak vylepšit, chceme vylepšit nějakou spolupráci, chceme vylepšit uh, i to prezentaci nějakých těch dalších věcí. Máme web, ten nás tak nějaký peníze bohužel stojí, ty, ty, věci nejsou zdarma a ty peníze nechceme na naše neexistující koníčky, ale chceme je na další projekty. Chceme je na... Co je, Není... co je pájo? Ale jak říká Bernard Black z Black Books, že jo? Co musíte, že s těma pěti librama navíc udělám? Koupím si zahradu větší, přidám další křídlo ke své rozlehlé rezidenci. Je to, je to, tak. My nečekáme závratní částky, ale je pravda, že ty peníze půjdou prostě nějakou podporu jak Ukrajiny, tak možná i nějakých dalších věcí ve smyslu jiných třeba nevím, jiný pomoci. Určitě půjde ve smyslu jiných projektů, jako třeba jsou ty dopisy, ty taky se budou muset nějakým způsobem určitě řešit a nějakým způsobem dofinancovávat. Většinu věcí ty financujeme my, tahneme to ze svého, Není to, není to, že bychom prostě, jak říká Shifty, nebo jak říkal Bernard, měli jsme další naše křídla v našich menšinech. Nemám menšin, já tady jsem ve 2.1 a jsem rád, že platím tolik, kolik platím a nemusím platit víc. A mám super sousedy. Ty peníze, ty peníze uvidíte. Není to, není to něco, co by co by někam, někam zahučelo. Ale myslím, že už úplené. i teď, jako, že za že, že ten rok a kus jsme ukázali, že ty peníze i vidíte teď. Jo, je to tak prostě, uh, jen jinak byste pochopili, třeba uh, mám tady druhý projekt, Badrood of Terra, na který se vlastně díváte, to mám s jinýma třema obíkama, kterým vlastně streamujeme hry a nějakým způsobem se snažíme v rámci Discordu ostatních uh, využívat teď, jak to říct, uh, omezenost mladých, mladých, mladých lidí a tahat je k nějakému jako jinému, jinému uh, zažití, než... Uh, to, co dělali doteď, to znamená nic, tak aspoň dělají něco. Myslím si, že když jsem to ze Srandy jednou nazval Sokolem pro 21. století, tak buďme, možná to tak bude, možná to tak nebude, ale jako Tyrš se teda určitě jako neidentifikuji. A je to věc, kterou prostě chceme nějakým způsobem asi dál dát. Já nevím, jak ta kluci, já jsem se trochu možná našel v tom, že chci pomoct věřinnému blahu. Pro mě to nějakým způsobem teď konc dva roky už jako je velmi velmi zvláštní, velmi zvláštní věc, takže já určitě jako budu podporovat každýho, kdo bude, bude, bude potřebovat pomoc. A jak říká Shifty, prostě ten Adam, tak jako naše, naše nějaká, naše morál, ně, nějak jsme morálně vykrystalizovali v tom, že prostě chceme lidem pomáhat a samozřejmě, kdyby to šlo, tak i nezištně, já s tím asi není problém, ale bohužel bereme tu vlastní část, bereme vlastní rodiny a bereme z toho vlastně jakoby i peníze z našich prací, které jsou třikrát zdaněný a naši šéfové nás štvou a naši spolu, spolu můj šéf, ne, pracovníci. Ne, Tomáši, tak mu šéf ne. S tím šéfa miluju, je super. No Taky ne, mám ho strašně moc rád. I jako, kdyby mi třeba šéf přidal, tak by byl mít strašně rád. Ale ne práci. Ne, jakože, jakože ta, ta, ta věc je taková, že prostě všichni víte, jaký to je a když přijete z práce viflus lidí už jen kvůli tomu, že pracujete s lidmi nebo že prostě se něco děje v městě, tak první, co určitě chcete, je se sednout ke kompu a psát analýzu nebo řešit, řešit de facto pomoc jednotce, která bojuje 2000 kláků od vás. A přesto to děláme. Takže určitě si myslím, že nějakým způsobem jako je to ospravedlněný, že chceme tu podporu nějakým způsobem i protnout do toho. Kvůli Ukrajině si utrhuju od huby, od tohohle malého kloučka, tohle byste fakt chtěli řešit. Ten klouček U, no. U, srdíčko, vy za srdce, vy za srdce. <laughs> ty jsi to tak z jenom abys to mohl říct, jo. <laughs> Dobře, eh, tak teď už se teda botáme jenom jakože v pelmel. Eh, já už určitě půjdu spát. Teda. Že já půjdu taky spát, jít do práce, jako my všichni do práce. Jako vy jdete taky do práce. A z toho důvodu vám děkuji strašně moc, kluci, že jste tady byli. Děkuji všem, kdo nám tady psali. Líbí se mi, že je to náš sedmý stream od Voka. A líbí se mi, že celkově máme velmi Skvělý chat, který se ptá opravdu na věci, kterými jsme schopni řešit, netá se na blbosti. Jsme strašně rádi, že nějakým způsobem do budoucna budeme možná nějakým technickým zázrakem, který asi si musím naučit, protože to moc neumím. Mirrorování na DVTV s nám bude spolupracovat. Jsme rádi, že už teď se dostáváme do jiných povědomí, jak třeba Paja zařídil náš další rozhovor u pana Vlacha na, na volné noze. Takže doufáme, že třeba to bude někde jinde, doufáme, že třeba možná se dohodnu třeba s bratříčkem, já nevím, nebo třeba s Radovanem, co já vím. Lidí, lidí kteří nějakým způsobem kopou za Ukrajinu, nebo mají, mají reálný názory dost. A myslím si, že ačkoliv všude se píše, že to pomalinku opadá, tak stále jsme schopni držet kvalitu. Ano, Pájo? To říct? Hmm. Tak. Koukám, jenom. Takže byste, tak, ještě byste, vám teda byste ještě jednou děkuji a příští podcast tak, bude uh... ve středu, každý středu budeme mít také malé podcasty, možná to dvě a půl hodiny, no, no dobře, budeme se snažit to když tak setnout na ty dvě hodiny, aby jsme mě to měli všichni všechno v pohodě. Já bych ještě udělal takový malý jako shout-out. my jsme v, nebo já jsem dneska komunikoval s lidma z Českého NAFO. A 6.5. tak uh, půjdou v podstatě na protidemonstraci proti hm, proti našim vlasteneckým spoluobčanům. V jednu hodinu je sraz u muzea, takže kdybyste někdo měli zájem, tak uh, určitě tam minimálně mě nejdete. Dobře, ale já to nemusím, že ne? Ty jsi mě pozval na pivo víš co, běž někam. Běž, běž někam. někam. A to někam je třeba do Prahy no, k Národě. Třeba do Prahy k muzeu. Bude přesně sranda. To. Bude sranda, přesně. Takže, dobře, tohle z toho jsme nečekali, ale... S tohle bombou se zase <laughs> bombou doučíme. se loučíme. A buďte super, buďte skvělí, Zítra budu mít stream herní, takže jestli se chcete ještě o něčem popovídat, třeba jako se mnou, tak není problém přijít a napsat. Budu to mít o 7 hodin, budu asi hrát Fallout, takovou starou hru, kdo zná, ví, kdo neví, možná pozná. A nějakým způsobem, ano, dnes <laughs> se šíne Nebudu hrát Spellcross, budu hrát možná, možná Spellcross, možná Fallout. Každopádně, mějte se pěkně, uvidíme se ještě zítra a s ve středu. Tak čau. čau. Díky. Já tam dám naše patrony, pro naše patrony, kteří jsou na tomto kanálu, Backdoor teda a dávají nám peníze.